nebo že jak si lidé už jsou před volebními meetingy trošku unavení. V každém případě aspoň většinu jak si vystupujících tady máme, chybí nám jediný pan Pelc se Strany zelených, který doufám dorazí během krátké doby. Bohužel se mě nezdařilo pro tuto besedu získat tedy zástupce ČSSD, i když jsem s nima komunikoval vlastně nejvíc ze všech těch stran, ale prostě není dostatek lidí. Takže... Pan doktor Petr Žílek, který chodí normálně k nám na besedy, tak musí prý přesvědčovat občany, tak... Otázka, kde jsou občané. Já teda ještě, jak je naším zvykem na besedách stůže, tak předtím mám nějaká drobná ohlášení, co se bude dít. Budou další naše beseda, poslední v tomto poletí, je zase první úterý v červnu, a to vychází na 1. června, jestli teda nedělám zmatek. A bude to k státní politice životního prostředí, moderuje to Pavel Schremer. A jste, ještě dostanete upřesnění a jste srdečně vítání. Další ještě bude, a zatím to nemáme upřesnění, takové to menší povídání kolem slunovratu, nazývané Stužovrat. K tomu dostanete ještě informace mailem. Teď jsme se zatím na nich se nám nezdařilo se dohodnout a vlastně bude to až po té besedě, takže bude příště. Takže já bych si dovolil tímto začít vlastní besedu, která se nazývá Co slibují politici našemu životnímu prostředí do příštího volebního období. A úplně na úvod, chtěl jsem to promítat, ale zjistil jsem, že nějak mám trošku problémy s tím, že ten notebook nemůžu připojit. Takže mám jenom takové, ještě i tohle to dám do mailu, jako jestliže se budete rozmýšlet, koho volit. Já samozřejmě tady budu se snažit být nestranný a nebudu říkat, koho volit. Ale jsou dvě docela zajímavé webové stránky. Ta první, kterou bych jaksi pro lidi, kteří se zabývají všemi oblastmi, doporučil nejvíc a jmenuje se, je to hrozně jednoduchý, kohovolit.eu. A na této stránce si můžete jaksi zopakovat hlasování, která v parlamentu byla. A ještě k tomu dá důležitost říct, jako já bych byl pro tohle, nebo proti tomuhle, anebo teda tohle to mě nezajímá. Ještě k tomu dá důležitost a na konci vám vyjde, jako jednak jakou máte shodu s těmi poslanci, co tam jsou, a s těmi stranami, jakou máte shodu s těmi poslanci, co kandidují, a pak vám jde i ta shoda vašich názorů s těmi jednotlivými poslanci. Já myslím, že tohle to je, samozřejmě můžeme diskutovat úplně nestrannosti, ale myslím si, zatím jsem tam neviděl nic těch vybraných otázek, ale myslím si, že je to velmi zajímavé a možná, že budete těmi výsledky překvapení, s kým se shodnete a s kým ne. Myslím si do sněmovny. Poslanci, jsou tam poslanci do sněmovny. Do poslanecké komory. Žádné nové tváře. Tak samozřejmě nové tváře to nezahrnuje, protože jejich názory se mohou zkoumat teda, jak si co dneska prohlašují ve svých volebních programech. Ještě na ten úvod jsem chtěl tady Zelený kruh vlastně udělali takovou studii některých hlasování kolem životního prostředí. Vzali dohromady asi, myslím, že 18 různých jaksi hlasování, které byly v parlamenty, a vyhodnotili, jak jednotlivé politické strany vlastně jsou ve shodě s tím, jak by hlasovali lidi, kteří to dělají v tom Zeleném kruhu. Zase říkám, jak by to dělali v tom Zeleném kruhu. Tam už máme nějaké výsledky a asi ty výsledky jsem chtěl promítnout, takže já je tady jenom tak přečtu pro zajímavost. Asi není úplně podivu, že jaksi největší shoda byla ze strany zelených, a to 85%. Další bylo KDU ČSL s 55%,
Další, jak si ku podivu ekologicky docela příznivý, byli teda nezařazení, kteří měli rovných 50%, a dále následuje ODS 47%, ČSSD 34% a KSČM 29%. Takže to je, a k tomu se teda vlastně ještě váže právě druhá stránka, kterou má zelený kruh, který se jmenuje zase chytravolba.cz, zase velmi jednoduše, a tam je vlastně podobná kalkulačka, která jednak se zabývá těma hlasováníma, které byly v parlamentu, a jednak rozeslali dotazník stranám a oni odpovídali ty strany, jako co budou, jestli teda pro tohle budou nebo ne, tam ty otázky máte, takže zase si to můžete jednoduše vyzkoušet a zjistit, jak si, možná, že tam občas vyjde teda dost rozdílné to, jak si co ty strany slibují, a dost rozdílné to, pro co hlasují. Tak to je takový úvod a já bych teďka si dovolil představit dnešní diskutující. Abychom se nějak nehádali, tak jsou tady seřazeni podle abecedy. Takže první příjmení teda abecedy, ne strany. Takže první po mé pravici je pan Jiří Dolejš, poslanec poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, lídr kandidátky KSČM v Praze. Jako druhý je Miloš Gregar, který zastupuje ODS, je člen zastupitelstva hlavního města Prahy a Prahy 13 a je vlastně odborník, který se podílí na přípravě ekologické části volebního programu ODS. Jako další sedí teda na jiném místě s ohledem na zdravotní indispozici, takže aby mohla rychle utéct momentálně, je lídr kandidátky KDU-ČSL v Praze, předsedkyně Evropské demokratické strany Jana Hybášková. Další podle abecedy je Bedřich Moldan, senátor a tvůrce environmentálního programu TOP 09. Zatím stále ještě nepřítomný je za stranu Zelený František Pelc, lídr středočeské kandidátky strany Zelených a první místopředseda strany. A poslední, tak byl představen, takže i vchází. Takže z této strany už jsou všichni, kteří slíbili přijít, jsou tady. A posledního bych si dovolil představit pana Jiřího Macha. Je tedy dvojka na kandidátce Věcí veřejných v Jihočeském kraji. A já jsem se snažil připravit spolu se svými kolegy z předsednictva takový jaksi program dnešní besedy. A rád bych teďka poprosil kandidáty, aby nějakým způsobem se snažili ten časový rámec dodržet. A v první části by měli všichni ty kandidáti představit stručně v čase. Nemáme tady teda tu jednu stranu, takže asi o minutku víc na to máme, takže 6-7 minut představit volební program své strany. A já bych k tomu měl ještě třeba takový dotaz, co dělá ta strana v tomhletom předvolebním čase pro životní prostředí v rámci své volební kampaně. To je jen taková otázka navíc. Takže já bych začal tak, jak to máme, pan Dolejš. Doufám, že to funguje výborně, funguje příjemné odpoledne. Mám na to 5 minut, takže začnu jaksi hned z oleje. Náš volební program tradičně zahrnuje pasáž zelenou, to asi kolegové na tom budou obdobně. Zhruba 18 bodů. Snažíme se, aby tento program tu zelenou tam měl viditelnou, nejenom z důvodu nějakých mimiker, protože takový ten politický greenwashing asi předvádí před volbami všichni, ale aby je to mělo určitou logiku. Ta logika, kterou tam můžete najít, je, že životnímu prostředí a udržitelnému rozvoji nepomůžeme pouze ekologickými preferencemi a pouze ekologickou výchovou, i když i to jsou důležité faktory, ale že je třeba
nasměrovat citlivě, orientovat i tržní prostředí, tedy že trh by mohl mít a měl mít přívlastky. Trh s přívlastky samozřejmě bude asi opačnému polu spektra, politického spektra trochu vadit, ale já se domnívám zkrátka, že nejenom z altruistických, ale i environmentálních důvodů určité regulativy jsou potřebné. Z těch 18 bodů bych vypíchl ty, které považuji za dobré akcentovat, protože nazrály, respektive rozměr jejich rozměr je značný. Za prvé to odpadové hospodářství, které se systémově už dlouhou dobu nedaří zvládnout. Bylo to i v programovém prohlášení vlády, bylo to v programu strany zelených, bohužel stále ještě nejsou podmínky pro to, aby se to dořešilo. Další prioritní bod, péče o vodu. Voda sice u nás není jako v Africe vzácný zdroj, ale může se velice snadno stát a péče o vodu a vodní hospodářství dále důležité. Samostatně tam je vypíchnutý bod biodiverzita, všiml jsem si, že bude i samostatným tématem dnešní debaty, jenom na to upozorňuji s tím, že nám nejde jenom o to bránit omezování biodiverzity, ale také fragmentace biodiverzity. Další věc, špatný stav ovzduší, to je složitý a dlouhodobý úkol. Ten špatný stav je třeba samozřejmě zlepšovat, je otázku, jestli ty legislativní ekonomické nástroje, tak jak jsou nastaveny, tomu pomáhají. Já se domnívám, že nikoli, včetně toho určitého zklamání z nástrojů, jako je například jsou emisní povolenky. Pokud je o energetiku máme ve volebním programu dvakrát, tedy jak v zeleném, tak i v tom hospodářské části programu. Tady bych vypíchl asi jednu věc, která je významná, a to je podpora bezpečnému, zdůrazním slovíčko bezpečnému jadernému programu s tím, že by měl být postupně snižován podíl fosilních paliv v energetice. Otázka reálného energetického mixu a reálného podílu na tzv. Obnovitelných zdrojů je věci další diskuze. Doprava je další významný ekologický fenomén, čili důraz na hromadnou kolejovou dopravu, železnice je v situaci, zejména České dráhy, v situaci, kdy ekonomika sice se dostala z červených čísel, ale stále je to obrovský žrout peněz, je třeba modernizovat, elektrifikovat železnice a tak dále. Pokud jde o silniční dopravu, tak jedna poznámka, každý kraj má nějakou tu silnici, kterou chce dostavit. Každý dokazuje, že z těchto silnic je příslušný multiplikační efekt, zaměstnanost. Není to jednoduché, ale pokud chceme nevyhazovat ty peníze v luftě, když dneska peníze nejsou, tak soustředit se na dostavbu, snižování ceny těchto dopravních staveb a samozřejmě posuzování těchto dopravních staveb z hlediska veřejného zájmu. Poslední věc, kterou bych podtrhl, je čistírna odpadních vod. Tady snad nám pomůže trošku zdroje z Evropské unie, protože celostátně je to bude to velký žrout peněz, teď již končí přechodné období a speciálně v Praze máme problém s trojskou vodárnou. Čili to je základ. Já si troufnu jenom poznámku k té podotázce, která tady zazněla, a to jsou ty hlasovací žebříčky. Já to vnímám tak, že skutečně to problém je, to je třeba připustit, že se sváří v každé z politických stran zájmy tedy ekonomické, sociální a ekologické, a ti ekologové to nemají vždycky v těch stranách jednoduché, ale je třeba také ty hlasy zkoumat z hlediska jejich váhy. Já si pamatuju, když byly schvalovány významné ekologické zákony v předminulém volebním období, tak jsme v tom žebříčku zeleného kruhu, tuším, nebyli na posledním místě, jsme se umístili o trochu lépe, a já věřím, že ten tlak krize nepovede k tomu, že by byla zelená politika, zelené cíle za popelku v tomto volebním období. Děkuji. Takže děkuji moc krát za krátké a jasné představení, takže předávám slovo panu Gregarovi. Děkuji pěkně, já zejména chci poděkovat společnosti pro trvale udržitelný rozvoj, že nám tady dala šanci vystoupit a prezentovat náš program. Ostatně já jsem býval poradcem pana Josefa Vavrouška, tehdy předsedy Federálního výboru pro životní prostředí, kdo si tu dobu ještě pamatuje. Myslím si, že ODS má blízko k environmentální politice. Ten důvod je jednoduchý. Příroda sama o sobě je konzervativní, zákony přírodní jsou konzervativní. Myslím, že my jsme v průběhu minulosti docela prokázali, že ne snad deklaratorně, ale co se týká výsledků, nám o stav životního prostředí jde.
vycházíme ze základních premis, že chránit životní prostředí a zachovávat jeho stav je konzervativní. Že mít a respektovat právo na kvalitní život je liberální a že rovnováha ekonomických, sociálních a environmentálních zájmů je veskrze pragmatická. Nepřistupujeme k otázkám životního prostředí úzce specializovaně jenom co se týká jednoho a jednooborového pohledu. Prostě myslíme si, že je to otázka prolínání těch jednotlivých environmentálních témat do všech dalších oblastí, jako je energetika, doprava, inovativní průmysl. A tak když budete náš program studovat, zjistíte, že řada z těch témat je v těch jednotlivých rezortních tématech, tak jak je představují kolegové někde jinde. Nechápeme ochranu životního prostředí jako předpoklad, teda nechápeme ho jako cíl samoučelný, je to prostě předpoklad, podle kterého se nám, dává možnost dále se pohybovat. Samozřejmě nežijeme ve vzduchoprázdnu, máme taky nějaké závazky evropské, my se k ním hlásíme, budeme je dodržovat s tou výhradou, že jsme připraveni předložit legislativní návrhy tam, kde se nám zdá, že ty předpisy, tak jak jsou implementovány, nejsou dostatečně účinné, případně jejich efekt je minimální, bez diskuze na otázku biopaliv. Chceme se soustředit na to, aby ty výsledky a implementace těch jednotlivých směrnic měla opravdu měřitelné výsledky a aby ten efekt, který z nich přichází, prostě byl efektem pro Českou republiku. Nežijeme ve vzduchoprázdnu ani z hlediska globálních změn. Tady prostě je potřeba říct, že Česká republika se pohybuje v prostředí, prostřed Evropy, má nějakou velikost jak své ekonomiky, tak svých zdrojů a je potřeba říct, že my nejsme státem, který ovlivňuje nebo je velkým lídrem v otázkách změny nebo dopadů změn globálních, ať už se týká klimatu či případně ekonomických změn. No nicméně naší povinností se na tyto změny, které bereme jako fakt a které prostě nastávají, se na ně adaptovat. To je naše asi zásadní pojetí přístupu ke globálním změnám, ať už se týkají, jak jsem říkal, ekonomiky nebo otázek životního prostředí. Čili chceme zahájit systematickou adaptaci na změnu, ať je to klimatická nebo ekonomická. Z toho jenom jednu část bych chtěl zdůraznit, a to je, tady o tom hovořil už kolega Rulejš, takže o tom se shodneme, my chceme vytvořit státní program ochrany vodních zdrojů. Je to jedna z věcí, která dnes ještě není tak úplně na pořadu dne. On ten, kdo je z Hradecka, už ví, že prostě zaplesle podzemní vody jsou velikým problémem a ono se to samo od sebe nezlepší. Čili byli bychom rádi, aby pakliže k tomu budeme mít příležitost, jsme tento státní program, protože to podle nás je povinnost státu, vytvořili. Ekonomika podnikání. Jsme přesvědčeni o tom, že nejsou v rozporu cíle environmentální a ekonomické, minimálně v té oblasti zelených technologií. Myslíme si, že Česká republika v tomto směru má relativně velkou výhodu a velký náskok, ať už co se týká odstraňování starých zátěží. To jsou neopakovatelné zkušenosti, které nikde ve světě nenastávají. To je prostě buď havárie, ale stará zátěž je věc, kterou se ve světě v zásadě nikdo nezná. Ať je to otázka čistíren odpadních vod, případně dalších technologických věcí. Myslíme si dále na té úrovni regionální, že obce a kraje mají blízko k otázkám životního prostředí a že jejich role by měla být redefinována, ať už se to týká otázky vyhlašování chráněných částí přírody, případně dalších věcí, jako velký nástroj vidíme, územní plán a všechny procesy s tím spojené, samozřejmě strategické AI, které k tomu jsou nezbytné. Rovnost práv a povinností občanů. Jsme přesvědčeni o tom, že ne všichni
mají dostatečnou roli v rámci projednávání, už se to týká jakékoliv aktivity. Myslíme si, že ty místní aktivity, samosprávy a specializovaná občanská sdružení by měly být postavené na stejnou rovinu a měly by mít stejné pravomoci a stejné vyjadřovací možnosti. K tomu povede náš cíl, záměr, jaksi úplné informační otevřenosti právě v otázkách životního prostředí. Nebudu tady rozebírat, co si představujeme pod čistou a řekněme ekologicky nebo environmentálně příznivou dopravou a dopravními řešeními. Jsme přesvědčeni o tom, že automobilová doprava je dneska fakt, který těžko můžeme zrušit. Spíše hledáme cesty, jakým způsobem co možná minimalizovat její vliv, protože to není jenom vliv z hlediska hlučnosti či prašnosti a jiných emisí, ale je to samozřejmě otázka i dopravních gestcí, plynulosti dopravy a je tam celá řada problémů, které možná někdy zbytečně nám ten život otravují. Takže to je jedna z věcí, kterou určitě dopravě, na kterou se chceme významně soustředit. V zemědělství, já už budu pomalu končit, abych měl teda dal kolegyho čas. V zemědělství, tady je strašně důležité propojit vlastně zájmy zemědělců, zájmy ochrany přírody, ale i zájmy územního plánování a vůbec pojetí krajiny jako celku, protože dnes takové ty komplexní krajinné projekty jsou teprve v plenkách a nikdo se jimi zatím ještě seriózně a vážně nezabývá. Ono to souvisí samozřejmě s komplexními úpravami pozemkovými, které jsou nástrojem, jakým způsobem pojmout krajinu a je to jenom potom věcí odborníků, aby ty projekty komplexních pozemkových úprav měly i svůj environmentální rozměr. O odpadech my je považujeme za surovinu, to odpad není věc, která by se měla někde uložit. Počítáme s tím, že připravíme, nebo máme už připraveny projekty a po něm všichni, které fungují. Víte, pražská spalovna, tolik diskutovaná, je projektem energetického využití odpadu, současně plánovaná kogenerační jednotka k tomu vede. Takže to je velká výzva, souběžně s tím samozřejmě otázka teplárenství a otázka vůbec zdrojů pro teplárenství. Nevyhneme se ani politice, a ona tady na to bude specializovaný dotaz, tak já jenom velmi stručně. Otázka energetiky, to je věc, kde se asi od ODSky čeká nějaké slovo. My jsme prostě vždy deklarovali, že jaderná energetika a to jaderná energetika na nejvyšší technologické úrovni je pro nás alternativou a současně, jak si zaručuje energetickou bezpečnost České republiky, tak, abychom nebyli závislí na vnějších zdrojích. Takže já myslím, že to asi ve stručnosti všechno, já případně odpovím na další dotazy. Děkuji za pozornost a omlouvám se za přetažení limitu. Takže děkuji. Další já tady mám pořadí paní Hybášku. Mikrofony jsem tady nebarvil já, Dobrý den, já se trošičku omlouvám, protože já mám od rána strašlivou migrénu, takže jednak vás nevidím a jednak kdybych někdy vejpůl odběhla někam, tak to není z neslušnosti, ale prostě mě opravdu není dobře, tak se moc omlouvám. A vy víte dobře, že já jsem pražským lídrem na kandidátce KDU, ale zároveň jsem předsedkyní Evropské demokratické strany. A zdůrazňuju to tady proto, že vlastně ta evropskost je to nejvíc, co nás spojí spolu s KDU, ČSL. A takže všechny ty věci, které vlastně pocházejí z unijní legislativy a které pochází z Evropské unie, tak jsou neoddiskutovatelným základem naší spolupráce s KDU.
A zdůrazňuji to především proto, že jsem jako poslankyně Evropského parlamentu měla možnost se poměrně hluboko ponořit do environmentální politiky, protože jestli o něčem bylo posledních 5 let Evropského parlamentu ještě před finanční krizí, tak to velmi a velmi bylo především o klimatické legislativě, o balíčku 2020. A já, tak jak by možná někteří z vás znáte, si neumím představit, že bych uměla překročit sama sebe a že bych uměla hlasovat jinak, než tak, jak jsem hlasovala, a že bychom uměli spolupracovat na programu s KDU jiným způsobem, než tím, co už vlastně jako Evropská demokratická strana máme z Evropského parlamentu za sebou. Čili naším klíčovým východiskem skutečně v těch debatách je legislativa 2020. A z ní plynoucí nejen debata pro těch následujících 4 nebo 5 let, ale debata, ke které jasně směřujeme, to znamená jasné omezení skleníkových emisních plynů do roku 2050 o 85% pro Českou republiku. Tam leží ten limit a toto je potřeba a toto je východisko pro veškeré legislativní úpravy, které budeme navrhovat a které budeme dodržovat. Takže to je ten klíčový krok. V té druhé oblasti 20 znamená pro Českou republiku šetření, šetření a šetření. Čili zásadním způsobem snaha o snížení energetické náročnosti, samozřejmě zásadní snaha o snižování vývozu elektřiny, já se k energetice ještě na konci dostanu, s tím samozřejmě také plně spojená debata o spotřebě v domácnostech, o budovách a také o dopravním systému. Myslím, že sopčení islandské sopky nám jasně dalo najevo, že ta železnice je dobrá věc a že bychom skutečně se měli věnovat tomu, aby v naší zemi byla dána veliká přednost železniční dopravě. Už i z toho důvodu, že evropské fondy, které putují do českého prostředí, začnou být limitovány právě tím dodržením poměru vlastně finanční podpory železnic ve vztahu k dálnicím. Dálnic stavíme strašně moc a železnice nepodporujeme vůbec, takže se dostáváme i do evropského gordického uzle. Tak to je, a potom samozřejmě ta debata o 20% obnovitelných zdrojů, tedy pro Českou republiku o 13%. Tam já si samozřejmě myslím, že Strana zelených bude mít daleko aktivnější program než EDS a KDU ČSL. A my se v tomto bodě trošičku od zelených lišíme především tím, že si myslíme, že to snížení těch 20-20-20 a další energetická spotřeba je nahraditelná, nebo je v našem programu má velký význam a velké místo jaderná energetika a jsme pro plnou podporu nejen jaderné energetiky, ale vlastně celého toho cyklu od školství, přípravy lidských zdrojů až po řádný průběh dokončení výběrového řízení na dostavbu Temelína a ne to, co se v současné době odehrává. Takže to by bylo asi, co se týče toho základního parametru. Dalším problémem naší země, aspoň tedy z našeho pohledu, je samozřejmě odpadové hospodářství, kde není vlastně nastartována ta počáteční fáze, to znamená skutečně třídění a zacházení z bioodpady, kompostárny. To je to, co je velkým problémem České republiky a co budeme spolu s KDU podporovat. Co se týče té energetické oblasti, ona tady o tom ještě bude řeč, já bych základem nazvala politiku ne České republice, ano České republice a rozhodně prostě Čes nesmí být vývozcem elektřiny v tom zamýšlené dimenzi, prostě Česká republika nemůže být pátou zemí, která vyrábí elektrickou energii v Evropě na vývoz pro Balkán a pro Turecko, to je prostě naprosté šílenství, s tím samozřejmě souvisí neprolomení limitů a tak dále a tak dále. Já ještě v té energetické oblasti, na rozdíl od KDU, jsem velice tvrdá v oblasti plynu, protože jako bezpečnostní politik vidím právě přechod vlastně z uhlí na plyn jako velmi vážnou hrozbu pro bezpečnost naší země. Já myslím si, že právě plynofikace a přechody
těch centralizovaných zdrojů tepla, na použití ruského plynu, nás prostě vedou do víc než do záhuby. A ještě oblast legislativní. V legislativní oblasti, my to máme v tom pražském programu naprosto natvrdo, je velmi potřeba nejenom formálně a legislativně, ale fakticky zvýšit účast veřejnosti v debatách o stavebních projektech a samozřejmě v takových dopravních projektech. Je samozřejmě potřeba udělat EIU tak, aby nebyla jenom formální a zejména, aby i ale i veřejnost se cítila, že chce do těchto debat chodit a nejenom tak, že vlastně se to týká několika zelených organizací. A k těm některým dalším legislativním návrhům, tak jsme obdrželi od pana doktora Šráma stanovisko Komise pro životní prostředí AV k návrhu Ministerstva průmyslu a obchodu k eliminování části environmentální legislativy. Tady máme autora, je to vynikající dokument a myslím si, že zcela stojí za podporu. Ještě je jedna věc, která v České republice se myslím neodehrává tak jako v Evropě a stála by za zmínku, a to je stanovení míry trestní odpovědnosti právnických osob při ekologických škodách. Ta je v evropské legislativě daleko silnější, než je v české legislativě. Také jsem proto hlasovala, nevidím důvodu, proč by to nemělo platit i pro Českou republiku. A jedno slovo na závěr, životní prostředí, kvalitní životní prostředí je samozřejmě věc, která spíše patří bohatým, bohatším než chudším. A v naší zemi je velká diskuse o finančních prostředcích. Dojde-li k zastavení ekotendru a dojde-li k tomu, že neuteče ze státního rozpočtu 60 miliard korun, které prakticky znamenají rozdíl mezi faktickým výkonem dokončení sanace těch privatizačních problémů z počátku 90. let a tou sumou garancí, tak jak je stanovena ministerstvem financí, tak se nám najednou ocitne ve státní pokladně 7 miliard garantovaných ročně, 60 miliard celkem, čili to jsou ty prostředky, které bychom použili právě také pro oblast environmentální politiky. Děkuji. Tak děkuji. A další, když jsem řekl podle abecedy, tak je pan Mach. Takže já děkuji za slovo. Problém můj trošku je v tom, že neumím být tak obecný a politický jako moji předřečníci, takže já půjdu rovnou k meritu věci. Prioritou věcí veřejných v oblasti životního prostředí je především ochrana ovzduší. Určitě jste zaregistrovali problémy a nejen regionální, v podstatě Česká republika trpí jako jedna ze středoevropských zemí velmi špatnou kvalitou ovzduší. Takže urychlené řešení špatné kvality ovzduší, přijetí novely zákona o ochraně ovzduší, nejen v podobě těch jaksi regulativ a kompenzačních opatření, ale promítnout do toho i určitou motivaci, takže zjednodušit a urychlit čerpání peněz z evropských fondů. Velmi, velmi dobrý nástroj, proto to je program Zelená úsporám, za to chválím stranu zelených, takže nejít jenom tou formou omezení. Určitě víte, že zásadní problém je nejen doprava, jsou to velká průmyslová centra a taky domácí topeniště. Tohle všechno by mělo být v tom zákoně ošetřeno. Další věc je přijetí zákona o ochraně zemědělského půdního fondu, zásadně navýšit částky za výjímání vysoce bonitních půd pro zastavování přednostní užívání těch dříve využitých ploch. Ale individuální přístup v tomhle tom zase prosím vás, protože řada těch ploch, kterým se říká brownfield, jsou z hlediska ochrany přírody velmi cená, takže v tomhle tom individuální přístup. Co se týče odpadů, tak já tady si dovolím být trošku kritický. Já myslím, že Česká republika je, co se týče třídění, poměrně odpovědný stát. Pravda, že co se týče bioodpadů, tak tam máme určité rezervy. Nicméně já si myslím, že mnohem větší rezervy máme na té straně toho zpracování těch recyklátů. Takže tady je třeba oživit
trh, aby se nestávalo to, že my budeme recyklovat, fakt to jak šílení, ale nevyužijeme to, budeme to odvážet, nebo to budeme skládkovat, nebo to budeme pálit. Další problém v tomhle tom je trošku monopolizace toho systému nakládání s odpady, zejména co se týče elektroodpadů, tam mizí obrovské peníze v těch recyklačních poplacích, takže do tohle je potřeba taky výrazně zasáhnout. Energetiku já bych si nechal až jako bod k další diskuzi. Přešel bych ke kapitole voda, takže tady je hodně problematický, a to vnímáme asi všichni, čerpání dotačních peněz na výstavbu jak vodárenské infrastruktury, tak čistě odpadních vod, tak tohle je potřeba začít taky řešit velmi naléhavě. Děkuji. Tak bezvadné, časový limit tady je víc než dodržen. A další je Bedřich Maldan. Děkuji za slovo. Náš program má čtyři hlavní body, které se jmenují Česká krajina, dále kvalita života, udržitelný rozvoj a Česká republika spolehlivý mezinárodní partner. Tyhle ty hlavní směry jsou doplněny nebo respektive konkretizovány jednotlivými úkoly nebo jednotlivými body, které chceme dodržet nebo které chceme prosadit. Teď je tady dohromady 5 stránek a nemají žádnou hierarchii, takže já víceméně náhodně vyberu jako spíše ukázky z těch jednotlivých oddílů, vždycky 3. Tak v rámci té české krajiny jsou například tyto body. Výrazně zlepšit a posílit územní plánování opřené o vůli občanů, posoudit a případně upravit úlohu samosprávy krajů a obcí různých kategorií. Dále je tady explicitní bod zachovat územní limity těžby uhlí na Mostecku s cílem zabránit další devastaci již tak zkoušeného kraje. A třetí, pečlivě zvažovat výstavbu nové dopravní infrastruktury s ohledem na její účelnost, náklady, ale i nevyhnutelné environmentální dopady, včetně fragmentace krajiny. Zásadní váhu musí mít stanovisko dotčených občanů. To se týká i vodních cest, jejichž rozsah ani kapacitu není třeba rozšiřovat. V rámci kvality života bych vzpomněl zase 3 body. Zaměřit se na kvalitu života ve městech a dalších sídlech, například omezení emisí a hluku, bezpečnost dopravy, nedopustit snižování podílu zelených a jiných ploch ve městech, které zvyšují kvalitu prostředí a života lidí, a nedopustit změkčení hygienických limitů hluku. V rámci udržitelného rozvoje se zmíním 3. Podporovat koncepci nové tzv. Zelené ekonomiky, tak jak ji zpracovává například OECD. V této souvislosti podporovat zejména nové technologie, výzkum, vývoj a inovace. Uvážlivě a účelně zavádět ekonomické nástroje na podporu environmentálně šetrného jednání podniků i občanů, a to jak formou daní, poplatku a dalších omezení, nebo formou dotací či jiného zvýhodnění. Podporovat informovanost a efektivní účast občanů na rozhodování ve věcech týkajících se jejich životního prostředí v souladu s požadavky Ruské úmluvy. A v tom 4. oddíle Česká republika spolehlivý mezinárodní partner, aktivně spolu utvářet evropské normy a koncepce na ochranu životního prostředí, podporovat odpovědné přístupy a chování ve věci politiky změny klimatu v národním i mezinárodním měřítku s ohledem na neuměrně vysokou energetickou náročnost a s tím spojené vysoké emise skleníkových plynů z České republiky v mezinárodním srovnání. Pak takový drobný bod, jenom na ukázku těch konkrétních věcí. Aktivně řešit ve spolupráci s Polskou republikou problém silného znečištění oblasti Slezské Pánve. Takže to byly takové příklady, jinak je to samozřejmě všechno na webu a
je to jenom 5 stránek, takže je to relativně přístupné. Děkuji za pozornost. Takže já bych si dovolil poděkovat Bedřichu Moldarovi a poslední, kdo ještě neměl slovo, je sestrou zemí František Pelec. Dobrodne. Já bych vás seznámil s naším programem v tom prvním rámci, protože spousty těch otázek, které tady už kolegové nakousli, budeme potom procházet v jednotlivých dotazech. Takže především si myslím, že náš program proti jiným, abych tady zdůraznil, jak se naši konkurenceschopnost je v tom, že on nemá zelenou část, co by takový přívěšek, který prostě je možný odtrhnout, takový moderní přívěšek, ale on je zelený celý. Prochází napříč celým programem, protože jsme si vědomi toho, že prostě není možné být chvilku ochranář životního prostředí a chvilku budovatel, ale že je potřeba to dělat dohromady. Takže to si myslím, že se nám podařilo dát, program je poměrně tlustý, takže kromě webu máme ho i na recyklované materiály, takže to je první věc. Druhá věc je, z toho rámce je důležitý, že my cítíme, že v naší české společnosti jsou takový 4 základní okruhy problémů, co nás a pravděpodobně velkou část populace trápí. A tak tomu věnujeme zvýšenou pozornost. Zaprvé je to absolutně neudržitelná míra korupce v České republice, která samozřejmě existuje všude na světě, ale ta míra u nás už ohrožuje kvalitu demokracie a její prosperitu. Takže to si myslíme, že zásadní věc, která je potřeba řešit, protože chtě nechtě to souvisí koneckonců s životním prostředím. Druhá věc je prostě období hospodářské krize. My ho vnímáme samozřejmě jako problém na jaksi životní úroveň, prostě nezaměstnanost a tak dále, zároveň ho bereme jako obrovskou výzvu, protože se zdá, že ta dosavadní schémata letkdy neobstála, že je potřeba to využít k podpoře moderních technologií a k nastartování takové té zelené ekonomiky, kde mimo jiné je prostě velmi zlevněná práce, snížení prostě zatížení daňové práce, třeba na jedné straně, ale na úkor v podstatě zvýšení daní pro činnosti a produkty, které jsou životnímu prostředí nebo zdraví škodlivé. Takže prostě my nechceme zvyšovat celkovou daňovou zátěž, ale prostě tu redistribuci ekologicky aspektovanou daňovou reformu chceme udělat a dělali jsme to ku podivu s předními českými ekonomy, jsme to připravovali, abychom nebyli nařčeni, že tomu nerozumíme, třeba s Miroslavem Zámečníkem nebo Tomášem Sedláčkem. Takže to je druhá oblast. Třetí je, že skutečně si myslíme, že životní prostředí je věc svým způsobem, jsme sice liberálové, ale svým způsobem konzervativní, se musí chránit ty dosavadní hodnoty a musí se vždycky další kroky dělat, co hledem na ty předchozí kroky. Takže prostě chránit přírodu, životní kvalitu životního prostředí má smysl nejenom samo pro sebe, ale že to děláme pro lidi a pro naše budoucí, protože jde o život. No, takže to si myslím, že jsou takové. Poslední věc, co mě Ondřej Vyška nepochválil, my si myslíme, že kromě šetření je jedna oblast, kdyby se šetřit nemělo. Paradoxně to je vzdělání a podpora měli. Takže to si myslím, že investice do budoucnosti je zcela oprávněná a tam je oprávněná i určitá míra toho zdravého zadlužování, není to betonovaný. Co se týká našeho přístupu k životnímu prostředí, já se dostatečně známý, jsem přesvědčený, že moderní ochrana životního prostředí musí splňovat takový základní elementární pravidlo, že musí existovat v podstatě 5 pilířů, které je potřeba pospojovat. Teď mě rozrušujete. Tak jo, tak první věc, která je nezbytná, aby jsme kvalitně chránili životní prostředí. Musíme mít prostě kvalitní odborní podklady, musíme mít jaksi vědeckou základnu, abychom věděli, kde jaký problém existuje, musíme mít to změřeno, musíme zjistit, kde jaká přírodní hodnota existuje, kde jak je ohrožená jakými mechanismy. To je v podstatě ta, dejme tomu v tom nejobecnějším slova smyslu, obecná ekologie z pohledu vědy. Jo, to je první. Druhá věc je, musíme mít dobře nastavenou právní regulaci, abychom prostě ty činnosti, které jsou škodlivé, aby prostě se nemohly dělat, nebo aspoň byly omezeny. Takže to je prostě promyšlená právní regulace. Třetí pilíř, který vidíme velmi důležitý, je, to jsou ekonomické instrumenty. Ty se velmi často podceňovaly i v některých politikách jiných stran, protože jsme přesvědčeni, že kromě jaksi nějakých dotačních programů, které některé jsou krásné. Zelená odpora tady byla sdělena, Martin Gustík se podílal na vyjednávání z Japonci a nezjednotelné zásluhy byla o tom, že se to tady nastartovalo, že se pak už zmínil, že to je krásný program. Ale nejsou to jenom prostě programy, je to nastavení daní, tak aby se prostě ty efektivity ochrany životního prostředí promítaly do našeho chování a tak. Pokud ty
jsou ten nejsprávnější ekonomický nástroj. No a v neposlední řadě to je prostě informovaná a vzdělaná veřejnost, která vnímá ochranu nebo životní prostředí jako hodnotu, která je důležitá pro dnešek i pro zítřek. No. A ten pátý nástroj, ten jaksi ten je krásný v tom, že připomíná svatotukový pruty, ty byly tři, ale v podstatě to je to, že tyhle čtyři nástroje dohromady prointegruje a prostě vyvážně aplikujeme podle toho, jak je společnost, jak si nastavená nebo kde se nacházíme. Jiný mix nástrojů budeme asi využívat na Václavském náměstí a jiný v Národním parku, třeba Křivoklát, který teprve vyhlásíme. Takže to si myslím, že je taky důležitý říci, že prostě máme celkem jasno, jak to dělat. A my jsme moc jak si nevymysleli, my jsme nezačali na zelené louce, my jsme okoukali v podstatě tyhle ty přístupy, principy prostě do vyspělých západoevropských zemích a trošku jsme si jak si nasadili naše podmíně. Takže to je asi takový rámcový přístup strany zelených ochrany životního prostředí. Takže já děkuju poslednímu v prvním kolečku. A teď teda mám jenom takovou trošku námitku na všechny ty řečníky. Já jsem ještě dal jednu otázku. V té volební kampani, která už jaksi permanentně trvá v podstatě někdy od září nebo dokonce od prázdnin, s menšími či většími poklesy, tak se už utratilo. Takové střízlivé studie mluví o 2 miliardách, takže na naši rodinu jsme na to dali 1000 zřejmě, třeba, nebo ještě některé odhady říkají víc. Co z toho vlastně je ve prospěch životního prostředí v té vlastní kampani? Děláte něco jako strana ve prospěch životního prostředí ve vlastní kampani? Tak to zkusíme. Nepochybně. To, jak je myšlen ten volební program zelený, tak to je základ. To, jestli jsme billboardy dělali na takovém či onakém papíře, já se obávám, že tam jsou technologické limity, protože na to prší a ten papír je definován. Takže to jsou drobnosti, které samozřejmě se běžně využívají na všech úrovních samosprávy. Předpokládám, že i já bych našel letáčky a programy na recyklovaném papíře, ale to není podstatné skutečně. Pokud se mrhá penězi v volební kampani, tak si myslím, že měl být doslyšen ten návrh, který to měl zastropovat, respektive limitovat, aby skutečně ty peníze nebyly využívány na věci, které se velice často míjí účinky na běže, že ten trh politické reklamy je tak zasycen a tak nekvalitní, že to skutečně mrhání je. Děkuji, pan Grigár. To je záludná otázka, nicméně pro nás volební období je období spíše bilancování. Bilancování toho, co děláme celý 4 roky předchozí naší činností, je to nastavení nových cest a nových pravidel pro volební program. Vůbec nebudu vyjmenovávat, kolik kdo kde zasadil stromů, protože to určitě my jsme asi dokázali spočítat, protože vždycky takové volební akce jsou a ono to tak jako hezky vypadá, ale myslím si, že o tom prostě náš program fakt není. To, co bych chtěl zdůraznit, je, že ta práce nejen na úrovni parlamentu České republiky, ale na úrovni krajů, zejména tam, kde jsme měli možnost se na tom podílet, a na úrovni obcí je, myslím, dostatečně viditelná, ale myslím si, že spíš ta bilance, a to si každý udělá obrázek sám, od toho má svého rozumnost, tak jako myslím si, že zdůrazňovat to opravdu metráky recyklovaného papíru ve volební kampani, to není opravdu pro nás cesta. Děkuji. Jana Hybášková. Evropští demokraté a KDU ČSL to mají v podstatě velmi jednoduché, protože, jak známo, tak obě tyto politické strany si neřekly o žádný velký sponsoring ani z jedné části energetického politického spektra a tím pádem finanční prostředky, kterými obě tyto politické strany disponují, jsou tak nevýrazné, že nám v zásadě žádným způsobem neumožňují znečišťovat životní prostředí. Jiří Mák. No, žádné kobuřty, žádné kopivo, takže já si myslím, že tahle otázka je položená trošku záludně, jak chcete v rámci volební kampaně
financovat životní prostředí. Za sebe říkám, že ne, vysadil jsem tak 50 tisíc stromků, ale v lesnické praxi v rámci volební kampaně určitě nepotřebuji štáby na to, aby mě u toho točili. Jo. Takže finance věcí veřejných jsou, co se týče volební kampaně, omezené a rovnou říkám, že neputují do investic na životní prostředí. Jo. Myslím, že je to trošku scestná myšlenka, ale lidé, kteří ve věcech veřejných působí, tak působí jak ve státní správě, tak v nevládních neziskových organizacích, tak na řadě postů v praktický i na akademický půdě, co se týče ochrany životního prostředí a vůbec, takže asi to. Takže děkuji, další na řadě Bezich Moldán. Tak my jsme v rámci Dne země zahráli lidem u obecního domu, takže to je určitě velký čas. Taky jsme připravovali, podíleli se na docela veliké a myslím velmi užitečné akci čištění řeky Sázavy. To ale samozřejmě nebylo jenom Topka, ale teda dalších organizací, ale my jsme k tomu dost výrazně přispěli. Ale co se týče teda přímo volební kampaně, tak jsme se docela snažili přispět teda k tomu, aby jak se ta zelená politika byla nějak zvýrazněna a zviditelněna. Bylo to ta část, která se týká environmentální politiky programu TOP 09 byla zveřejněna spolu s lesnickou politikou a zemědělskou politikou jako vůbec první a zvláštní a pořádali jsme docela dobře obsazenou, navštívenou tiskovou konferenci ve sněmovně. A tam byla spousta dotazů, spousta novinářů, kamer, všeho možného. A pak k našemu velkému zklamání se druhý den v novinách neobjevilo prakticky vůbec nic. A stejně tak ani v žádné televizi a v ničem takovém. Což teda upřímně řečeno není snad důkaz toho, že novináři nemají rádi Topku, ale je to smutně příznačný znak toho, že v letošní kampani pro sněmovní volby ta zelená problematika hraje skutečně strašně malou roli. A že teda se nám vůbec si nepodařilo tímhletím docela velkým důrazem na tento aspekt politiky nějak ten zájem vzbudit, což je mi docela líto. Takže poslední František. Tak to bylo míněno tak jako, co v rámci té kampaně jako se stíhá dělat pro to životní prostředí. Já si musím přiznat, že když jsem tady říkal na začátku náš program, ty naše priority, tak jsem se přistihl, že v podstatě to neplatí pro mě nebo pro mnohé z kandidátů, protože žijeme nezdravě v těchto dnech. Intenzivní kampaň a tak, takže si myslím, že to asi není vzor pro tu ekologické chování. Nicméně, bylo to tady řečeno, naší kampaň se vyznačuje tím, že my nepřijímáme peníze od takových věcí velmi sporných podniků a řekl bych monopolů, kteří prostě mají problémy s životním prostředím. V rámci kampaně se snažíme prostě preferovat moderní ekologické technologie, jezdíme, když to jde, hybridními vozy nebo podporujeme elektrokola. To jsme dělali teď při otevření kampaně, podporujeme biopotraviny, což si myslím, že taky není úplně špatný. Máme potom poměrně málo billboardů, tak myslím, že to je poměrně ekologické opatření. Nějaký musíme mít, aby jsme to dokládali, že ještě existuje. Ale rozhodně jich nemáme za 660 milionů, jako některé strany, které zrovna nejsou, myslím. A potom... Tak jo, a snažíme se, dokonce si myslíme, že kromě ty vážní kampaně se snažíme jaksi zhustit spíš přednášky nebo setkání s lidma, prostě normálně přednášky o ochraně životního prostředí, tak se snažím
aspoň něco o těch prioritách sdělit normálně, aby jsme neříkali, je to kampaň, musíte nás volit, tak je to možná přirozenější. No. Na druhou stranu se mi zdá docela komický, když z některé strany, kde řeknu to nedá osobně, jako jdou a sbírají odpadky, jo, nebo jako teď vyčistíme rybník nebo potič, nebo tak, mně to připadá, jako když pan prezident... Zlou řekl. Dobře, sám. Já jsem to vysvětlal taky v jedné kampaně, ale jako myslím si, že to není úplně normální, že to spíš tak dokládá to, co si chce pan prezident, jako chraňte to životní prostředí, když jste sbírajte papírky, ale tak jako lidi pochopí, je to správně, jo. Takže jo, nic proti tomu, ale myslím si, že tohle je marginální. Tak já to děkuji moc krát, tak myslím si, že určité odlehčení, jak si té besedy se povedlo, a teď ale budu muset asi přijít zase k nějakým věcem trochu vážnější. Evropská unie si stanovila, že zastaví na území Evropské unie pokles biodiverzity do roku 2010. Což, jak si realisté říkali, že to možné není a měli pravdu. Tento pokles se nepovedlo zastavit v žádném případě. Zeptám se zase tady do kolečka, jak vidíte tuhletu problematiku, má cenu se snažit a jaká opatření by vaše strana má v úmyslu přijmout na evropské úrovni, jak si protlačovat, a přijmout na české, v české realitě, v české legislativě. Začneme ode mě. Já se přiznám, že jako nebiolog nejsem v této věci zcela profesionál, ale domnívám se, že základem je ochrana krajiny a ochrana systému ekologické stability. Protože ty konkrétní druhy musí někde fungovat v nějakém biotopu a musí tam mít své přirozené prostředí. My jsme v předminulém volebním období schvalovali, jestli si dobře pamatuji, zavedení sítě lokalit Natura 2000. Byl to někdy velmi bolestný proces, protože samozřejmě nejde o to tyto lokality zavést, ale je nějakým způsobem provozovat a ty se samozřejmě dostávali do střetu s těmi, kteří provozují určitou hospodářskou činnost a najít tady přirozenou rovnováhu není vždycky jednoduché. Samozřejmě ekologické zemědělství, pestřejší skladba lesů, známý problém monokultur, které v této zemi jsou, to všechno souvisí s tímto tématem, aspoň teda se domnívám. Ona ta biodiverzita má někdy i paradoxně až komickou polohu, možná paní kolegyně Kubáškova si vzpomene, aspoň kolega Ransdorf, která vyprává, jak se v Evropském parlamentu řešil problém invaze amerických veverek, které vytěsňují evropské veverky. Takže tento druh, který doplnění naší živočišné skladby, naší přírody může nastat. Ale vážně, nevím, jestli je ten cíl reálně stanovený Evropské unii, ale v každém případě by měl být vážně brán, protože sám si z dětských dob pamatuju, že jsem zkrátka některá zvířátka potkával a teď už je najít velký problém. Pan Grigár. Děkuju, já možná to rozdělím na dvě roviny. Jedna je taková ta legislativní, tam si myslím, že je Česká republika docela se pohybuje ve standardním prostředí, ať už se to týká ochrany chráněných živočichů, systém CITES, či ať je to vyhlašování těch chráněných prvků přírody. Takže tam je to otázka potom zvážení těch jednotlivých konkrétních lokalit, ale ta legislativa celkem si myslím, že je nastavená dobře. Druhá věc je ochrana biodiverzity, taková ta funkční. Ta může mít dvě různé příčiny, jedna z nich je taková ta, na kterou asi těžko dosáhneme, a ona do budoucna přijde a to jsou globální změny klimatu, protože prostě, ať chcem nebo nechcem, prostě dochází ke změně druhové skladby, hnízdí tady druhy, které tady nikdy dřív nehnízdily, dostávají se grafioza topolů je dneska nad 500 metrů nadmořské výšky na Vysočině. Prostě to jsou objektivní věci, které asi povedou ke změnám a bude to věc, která bude samozřejmě asi docela bolestná, ale budeme ji muset nějakým způsobem akceptovat. Druhá věc je, že to je funkční, je otázka, a to tady já jsem to říkal v tom úvodním slově, otázka jakýchsi těch krajinných projektů.
Krajina má prostě v ochraně biodiverzity nezastupitelný význam. Nevím, kdo si pamatuje, asi se koukám, většina z nás, takové ty nešťastné náhradní rekultivace ze 70. 80. let. To je prostě tragédie, která nás provází dodnes, třeba na Vysočině, která měla v 80. letech největší zornění v České republice, prostě úplné paradoxy. Takže cesta, jak jsem to zmínil v úvodním slově, komplexní pozemkové úpravy, plány oblasti povodí, to jsou prostě mechanismy nastartované, je třeba tím najít finanční mechanismy a prostě celou škálu a řadu odborníků, tak aby ty projekty realizované nebyly v rozporu s oprávněnými zájmy ochrany přírody a krajiny. Takže děkuji, Jana Hybášková. Já jsem tady se znovu vracet k evropským normám, myslím, že i pro tuto oblast platí to, co jsem tady říkala již předtím. A v případě, že se KDU ČSL jaksi dostane do parlamentu, tak jednoznačně v této straně bude pokračovat vlastně Ambrozkův trend a Ambrozkův vliv a to, co pan Ambrozek udělal jako ministr v jiných oblastech, tak platí pro biodiverzitu určitě. Já sama se velmi jaksi zabývám jedním problémem, a to je skutečně problém ochrany půdního fondu. Myslím si, že by jednoznačně měl být přijat velice tvrdý zákon o nesmírně tvrdém zpoplatnění výjímání pozemků z půdního fondu a že to souvisí samozřejmě s celou debatou územního plánování a účasti veřejnosti, ale prostě jeden konkrétní zákon, který velmi tvrdě zpoplatní výjímání z půdního fondu. A jestliže do této oblasti patří také debata o lesích, což jsem se tady ptala mého kolegy, jestli o ní můžu hovořit, tak samozřejmě tak, jak říká i Cyril Svoboda, prostě ne tomu prodeji státních lesů, tak jak je v dnešní době připravován naprosto jednoznačně. A samozřejmě debata o velmi vyvážené skladbě lesů, protože to je věc, která i v té klimatické legislativě, o které jsem hovořila před chvílí, velmi patří, jestliže tady se klimatické změny odehrávají, tak právě musí nějakým způsobem na ní reagovat České lesy. Tak, já teda jsem trošku zklamaný ze svých předřečníků, děkuji zase o politické shrnutí, ale pokusím se být faktický, jo. Tohle to je debata tak na 2 hodiny, eventuálně na 2 dny biodiverzita. A pokud si dobře vzpomínám, tak rok 89 to tady na okrese byly zhruba 2 činovníci na ochranu přírody a 2 legální spolky Brontosaurus, Český svaz ochránců přírody. V současné době za těch 20 let tady máme armádu asi 3000 administrativních ochránců přírody. No. Za 20 let nám tady tuším vyhynuli 3 motýly, 3 ptáci. Ochrana přírody není víceméně schopná prosadit zásadní opatření, a to ani na území, která jí kompetenčně náleží. Takže já se pokusím to trošku shrnout a vyvodit z toho nějaké východisko. Myslím, že ochránci přírody potřebují především, jak si opustit ten zelený mizantropismus a změnit to paradigma. Jo? To, že příroda existuje v přírodní rovnováze, to je takový postodumovský koncept. Příroda existuje v dynamické heterogenitě a pokud se tohleto vnímání, a Ilka Hansky, jeden z významných finských ekologů, říkal, že pokud se nezmění estetické vnímání krajiny člověkem, tak se můžeme potom na nějakou heterogenitu v přírodě a už biotopovou nebo druhovou, neslušně řečeno, vykašlat. Takže potřeba si stanovit určitý strategie v ochraně přírody a vůbec k biodiverzitě, mít k tomu základní výzkum, dostatek empirických podkladů, řešit problémy té zdánlivé a reálné, zdánlivých a reálných střetů s ekonomickými zájmy, ať už jsou to v uvozovkách nesmysly typu Dunaj, Odra, Labe versus ty skutečně potřebné investiční
záměry, bez kterých se zkrátka neobejdeme, myslím infrastrukturu a tak dál. Tohle z toho hodně souvisí s určitou, řekl bych taky, sobeckostí vnímání ochrany přírody vlastním člověkem, protože my nechráníme ani pro Evropskou unii, ani pro Brusel, ani pro planetu, ale musíme si uvědomit, že ji chráníme především pro sebe. Jo? To je základní fakt. Těch sporných bodů, co se týče lesnictví, já bych na to navázal, že jsem se v tom nějaký čas pohyboval a byl jsem za svůj inovativní přístup také odejít. Zákon o lesích je víceméně zločin, potřebuje zásadní změny, ale těch zákonů je víc. Myslím si, že 114.92 by taky potřebovala zásadní změny. Vůbec si myslím, že celá legislativa ochrany přírody je v našich podmínkách tak o desetiletí až dvacetiletí zpátky k tomu, co skutečně potřebujeme. No, my máme krajinu rozparcelovanou na pole, les, vodní plochy, vodoteče, ale tohle ty druhy nepotřebují. Sami asi víte, že biodiverzita je největší v těch ekotonech, takže tímhle s tím směrem se musí ty ochranáři vymezit. Jo? Nezavírat přírodu do rezervací. Mně se to sice líbí, ten boom v 90. letech vyhlašování maloplošných chráněných území, ale to dlouhodobě sice reflektuje, že metapopulační teorii, ale nereflektuje to mnohdy potřeby těch druhů. Jo, oni se vyskytují často úplně jde. Co se týče natury, zaplať pán Bůh za nich, ale já si myslím, že to je něco, co je velmi, velmi denotažený dokonce. Ta natura, že ho reflektuje víceméně fenomény staré Evropské unie. Je to statický systém v čase. Když jsem to mapoval, dělal jsem to i rektifikace, tak jsem byl naprosto zděšen, v jaký kvalitě to bylo děláno. Jo? A nehledě na to, jak zmínil tady pan kolega Dolejš, jaký problémy byly s tím na evropské půdě vůbec prosazovat a přijímat. Jo? Takže naturu beru s rezervou. Pan moderátor mě upozorně, jak končil. Já jsem to vždycky trošku rozvášním. Děkuji za pozornost, předávám. Já osobně považuji redukci biodiverzity, snížení biologické hodnoty a bohatství přírody za vůbec nejvážnější problém současného životního prostředí v planetárním měřítku. Snad jenom změna klimatu může se svou vážností tomuhle tomu rovnat. Problém velký je v tom, že zaprvé to není tak vidět, lidé si toho v podstatě nevšímají a nemáme, upřímně řečeno, dostatečně robustní indikátory, abychom mohli to lidem před oči prostě vůbec představit. Ať se to týká druhů nebo ploch, různě zastavěných a podobně. Je to mimořádně vážný problém. Rozhodně nemohu souhlasit s mým předřečníkem, že naše legislativa je zcela zastaralá. Myslím si, že tomu tak není, ale každopádně je potřeba některé věci dotáhnout a vylepšit. Já bych tady několikrát to zaznělo a s tím velmi souhlasím, máme to taky i v tom svém programu. Je třeba se zaměřit na ty úbytky půdy, to rozhodně tady souhlasím s tím, co bylo řečeno. A je třeba posílit územní plánování. Já nechtěl bych teď jít do podrobností a každopádně musí tam být zajištěna účast obcí větší a samozřejmě občanů. Já samozřejmě vím, že teoreticky to teda je věcí obcí, ale víme, jak to ve skutečnosti chodí. Takže to je důležitá věc, co se týče ochrany přírody. Myslím si, že u nás je na legislativně zajištěna poměrně dobře a je potřeba spíše to prohloubit a si v detailech zlepšit, než nějakou zásadní přestavbu. Předtím bych byl opravdu velmi, velmi opatrný. Ale co je teda určitě zapotřebí, a to když mám příležitost, což občas mám,
se obracet k profesionálním i neprofesionálním ochráncům přírody, ať už v rámci ČSOP nebo v rámci struktur třeba AOPK, abych tady trošku svému sousedovi fušoval do řemesla, tak vždycky zdůrazňuji, že ten často tím limitem je nedostatečná otevřenost této komunity vůči veřejnosti a zdůraznění nutnosti přesvědčit širokou veřejnost a zejména teda občany, kterých se to týká nejvíce, to znamená ty, kteří bydlí v různých těch chráněných územích nebo v jejich blízkosti, aby tyhle ty věci vzali za své. Vidíme některé příklady docela dobré v této republice, ale některé velmi špatné, kdy prostě ty konflikty narůstají a není zatím dobrá cesta k jejich řešení, jako třeba na Šumavě. Takže to si myslím, že je to, co bych tak velmi doporučoval této věci zlepšit. Takže poslední strana zemních. Děkuji za slovo. Já bych s panem Machem souhlasil absolutně v jedné věci, že to je na konferenci důvěry, a pak už bych s ním nesouhlasil skoro v ničem. Ale je to tady, když jsem řekl předtím něco o těch říčkách, o těch odpadech, tak v tomhle, co řekl Bedřík, nechci opakovat, protože s tím úplně souhlasím, co řekl. Prostě jeden ze dvou nejzásadnějších problémů prostě ochrany globální ochrany našeho životního prostředí je biodiverzita. Má to strašně moc poloh. Největší problém je v tom, že my ani nevíme, jaká ta biodiverzita je bohatá. Jo? To jsou často housnumera, se to odhaduje někdy prostě jeden. My jsme se učili na vysoké škole 1 milion, co odhaduje 3, nebo taky 10, nebo taky 10 milionů. A blbý je, že ty druhy mizej a my ani nemáme popsaný šuntalmen, to mluví pan doktor Stryč. Takže zejména u těch bezobratlých je to velký problém. Ale objevují se druhy i obratlovci veliký, že teď nedávno popis díky moderní genetické vědě prostě nového druhu nosorožce, který bohužel se nám podařilo skoro vyhubit. No, nicméně, podívejte, ta biodiverzita má polohu proto, protože my bez těch druhových rozmanitostí se neobejdeme, protože se zdá, že to je takový systém, který my dlouhodobě potřebujeme, si myslíme, že umíme řídit přírodní procesy a kvalitu biosféry, tak jak si ve smyslu třeba toho jinak vynikajícího filozofa Vernadského, který říkal, že je to tak složitý a lidi už je tak a tolik aktivit, už to všechno uřídíme. No? Je to nebezpečná filozofie, protože si pak moc věříme a chybí tam ta prevence a pokoje. Čili ty druhy jsou důležitý, že nevíme přesně, co dělají, jak jsou ve vazbách provázané. A prostě čím víc těch druhů je, tím je větší pravděpodobnost, že to bude fungovat, je paradoxně. Takže to si myslím, že je věc. My tak jako potřebujeme technickou infrastrukturu, jo, jak jsme zvykli na plynovody, parovody, silnice, tak my potřebujeme přírodní infrastrukturu, bez které se prostě neobejdeme, ať už někdo říká, že se obejdeme nebo ne, prostě neobejdeme. Tak kdo říká, že se obejdeme, tak zřejmě by si měl prohloubit ekologické vzdělání. Jo. Teď konkrétně, česká ochrana přírody je poměrně vyspělá. Má výbornou legislativu, položenou sice z roku 92. Já jsem teď strávil asi 2 roky života, když jsem sloužil na ministerstvu v roli náměstka ministra životního prostředí Tamo Martina Busíka, jsme 2 roky bojovali za novelu hodně hlubokou zákona o ochraně přírody. A nedopadlo to tak úplně, jak jsme si představovali, ale kus jsme tam práce udělali. Já jsem měl dokonce aspiraci za ty 2 roky udělat úplně nový zákon, úplně příliš jsem viděl, co nastalo při ty hluboký komplexní novele, tak jsem si to radši dal do šuflíku. Takže ono to je opravdu na další povídání a tak. Nám se podařilo za to poslední období, vůbec bych ty nástroje nepodceňoval, spíš se nevyužije dobře. Jo. Evropský významné lokality prostě jsou Natura, je výborný nástroj, který jako téměř na světě nemá obdobu, protože to je propojená soustava přes ty habitaty, jakkoliv má samozřejmě své mouchy taky. Tak to je prostě tak. Česká soustava chráněných území přes 2000 má jednu vadu, že nemáme dostatečný peníze a systém prostě péče o všechno ta území. A potom jeden nástroj zoufal nevyžívaný pro obecnou ochranu krajiny, jsou systémy ekologické stability. To je prostě věc, kterou jsme zanedbali ochranáři přírody, když jsme nepodařilo s územníma plánovačema najít prostě jaksi to východisko a uvádět to do praxe. My to máme hodně nakreslených mapách, územních plánech, ale už se pracuje v tom terénu. Souhlasím i s dalšíma aspektama, který se týkají toho lesnictví, protože třetina České republiky má sláva, je tvořena lesy. A prostě přirozenou vegetační jednotkou celé České republiky až na drobné výjimky je prostě les. A ten les my máme ve stavu dost problematickým a teď zejména, když vidíme ty snahy, že se ta politika lesa směřuje někam jinam, než péče o lesní prostředí,
stabilitu a tak dále, takže si měří spíš k tunelování ve velkém, tak prostě to prostě stabilní není, když máte za 5 let 6 generálních ředitelů, to dokládá všechno u takhle robustního techniku. Takže asi by šlo skutečně o tom hovořit nesmírně dlouho. Myslím si, že to, že nebylo do roku 2010 splněn ten jaksi ambiciozní cíl, že se má zastavit pokles, zmírně nebo zastavit, tak je smutný a je potřeba přiznat, že to nepovedlo. Ale potřeba taky říct, že prostě není to důvod, aby jsme v tom úsilí ochabli a vykašlali se na to. Protože teď budu úplně jaksi takový, nechci být tady víc pohřební řeči, ale já si myslím, že je jako, není pravda, když někdo řekne, podívejte, ta biodiverzita v těchto fenoménech ubývá a je celkem jedno, jestli ten nosorožec zmizí za 10 nebo za 20 let, jo? A já vám říkám, že to jedno není. Jo. Z hlediska možná geovolce, možná jo. A z hlediska nás, lidí a ty konkrétní ochrany biodiverzity, je tam sakramentský velký rozdíl. A to je těch 10 let, to je ten bonus pro rozhodnutí, že se něco může stát. Jo. Takže to je tak náš přístup k biodiverzitě. Myslím si, že Evropská unie musí navázat tenhle program a musí ho víc jaksi pragmatizovat, dát praktičtější udělat, než bylo teď. Jo. Jsou často velmi pěkné vize, ale nejsou naplněny konkrétními činy. Takže já děkuju všem. Ta biodiverzita zřejmě je jaksi úkol celé Evropské unie, to víme. Teďka začne úplně zdaleka. Myslím, že Bohemians teďka ukončili, měli poslední zápas v Dolíčku a stěhují se do Edenu. Takže dva zcela ekologicky dva kluby budou zabírat plochu jednoho hřiště. Ovšem dneska jsem si přečetl zprávu, že supermarkety, anebo teda hypermarkety, už dneska v České republice zabírají plochu 9000 hřišť. A myslím si, že ty supermarkety není to jediné, co nám zabírá tu zemědělskou půdu. Musím říct, že mě teda docela také šokuje, když jedu tamhle na Mělník, kde je ta nejúrodnější půda, a tam kupodivu, tam, kde byly nějaké vinice nebo co, dneska stojí solární elektrárna na té půdě. Tam aspoň teda tu půdu nedávají pryč, ale rozhodně má teda velmi zvláštní využití. Takže já bych to teďka otočil, aby jsme pořád nepovídali stejným směrem a zase bych to vzal odzadu, od strany zelených a chtěl bych vidět, jaká konkrétní opatření, a to nám asi nepomůže Evropská unie, ale to musí být v naší legislativě, opravdu proti tomuto záboru zemědělské půdy a fragmentaci krajiny, která opravdu tady je velice vážná po tom roce 90, jaká opatření chtějí prosazovat? Tak jsem dal přednost, abych neměl prostě popíle tu kluku. Podívejte, my to považujeme za velmi zásadní problém a neobjevili jsme ho dneska nebo včera dokonce. My jsme se pokusili, připravili jsme poměrně kvalitní zákon, který prostě prošel dokonce vládou po velkém boji a prostě zaparkován ve sněmovně a už nebude odparkován, no? Už je to na další sněmovnu, jestli se k tomu přihlásíme. Ten princip je v tom, když jste tady naznačil ten počet hřišť, já bych chtěl říct, že prostě se stala ta věc, že za poslední leta se daří v České republice zastavit zhruba 50 km čtverečních plochy, 50 km čtverečních, dovedete si to představit. My diskutujeme, jestli Národní park Křivoklátsko má vzniknout nebo ne, protože má 100 km čtvereční. Ale my každý rok půlku tohohle plochy Národního parku zastavíme. Kde už nic nevypěstujete, narušíte vodní režim a prostě je to ještě jaksi volný prostor. Je to neuvěřitelné. A jedna z těch hlavních příčin, kterou my vidíme a chtěli jsme odstranit, kromě toho, že to územní plánování leci selhává, to je na další povídání, takže i tam je prostor pro zlepšení, tak prostě jsme přesvědčeni, že nejde bohužel zastavit totálně to zastavování, nejde ty záhody. Ale co lze? Lze prostě zmenšit ten negativní trend, který je šílený. A prostě lze zlepšit tím, že se prostě rozpomene, že ty poplatky vycházejí prostě u nás v České republice z úrovně roku 91. Ministerstvo financí tehdy s pomocí ministerstva životního prostředí, tam Bedřík, když to možná pamatoval, prostě stanovoval tyhle poplatky. Oni zůstali stejný, jenomže my jsme o 20 let jinde. A prostě ty poplatky za zábor jsou relativně v kontextu celoevropským směšný. Takže proto jsme tady jaksi skladištěm nebo prostě tím developerským centrem. A my jsme přesvědčeni, že prostě jediná cesta je to ty poplatky diverzifikovaně zvýšit. My jsme navrhli, já bych mohl o tom mluvit dlouho a nebudu, prostě u těch nejcennějších půd, aby se zvýšily ty ceny 20x až 25x. Protože to je prostě zločin a u těch nejméně jaksi hodnotných půd, i když jsou také nulitý zase třeba z jiných důvodů, tak prostě, aby to bylo 2x, 3x, to, což kopíruje zhruba inflaci, co se za tu dobu stalo. A ten princip je jednoduchý, aby každý investor prostě pak zvažoval,
jestli vůbec chce lokalizovat to své dílo do této podmínek, nebo ten rozsah jestli taky nezbytný. Tím bychom mohli ten trend zmenšit. No, bohužel to neprošlo, myslím si, že to je prostě výzva pro to, aby jsme na tom pracovali v dalším volebním období. My jsme dokonce jaksi připraveni, ale v našem volebním programu to je, prostě po vzoru některých německých zemí ve Semsku. Připravit ten zákon poněkud, já nemám rád slovo komplexní, když mi to slovo, řekne slovo komplexní, to zprávě zastírá to, že vůbec nic o tom neví, tak to neříkám. Ale prostě takový ucelenější pohled na to, na zábor prostoru, podle cennosti prostě nejenom půdy, ale stanoviště, prostě ekologické hodnoty. A potom to je o něčem jiném a potom ty poplatky by byly za využívání tohoto prostoru jaksi daleko jaksi strukturovanější a diverzifikovanější a asi správnější. Protože neplatí zase na druhou stranu, že se proto podívám z pohledu ekologa, že jenom ta nejcennější půda je cena, prostě máme cené půdy jiné a musíme ten se odstranit. Ten novela zákona o zemědělském půdním fondu existuje, je dobře, může se na ně ještě pracovat, vylepšit se, ale prostě myslím, že to je to nejpodstatnější, co můžeme pro to udělat. Děkuju, já bych na to navázal, co řekl František, protože s tím naprosto souhlasím a nebudu to opakovat, jenom bych snad zdůraznil, že nejde o zákon o zemědělském půdním fondu, ale vůbec o půdě. To se netýká jenom zemědělské půdy. My rozhodně ve svém programu dokonce na jednom vůbec prvních míst zdůrazňujeme, že je třeba opravdu posílit, já jsem to dokonce už tady říkal, posílit územní plánování. Je to ale věc nesmírně složitá, protože víme dobře, že nedávno byl schválen nový stavební zákon a zároveň zákon o územním plánování a ty naděje, které byly do toho vkládány, tak se bohužel nesplnily. A je potřeba to velmi pečlivě analyzovat, proč a jakým způsobem to zlepšit. Je zřejmé, že ty ekonomické nástroje jsou, o kterých hovořil František, jsou jedním z důležitých aspektů té věci. Jestli zrovna takhle ty podplatky nastavit nebo jinak, to je samozřejmě otázka jednak odborných podkladů, odborné diskuse, ale také potom velkého politického boje ve sněmovně a jinde, protože prostě ty lobbystické skupiny jsou samozřejmě velmi, velmi, velmi silné, co si budeme povídat, všichni to dobře víme. Já bych jenom k tomu snad podotkl, že když tak jezdím v současné době už mnoho let po svém obvodu senátním, to znamená na Kutnohorsku a na Sázavě, kde je velké množství nejmenších obcí, tak skutečně ta úloha toho územního plánování s tím, jak není úplně jasně vymezeno, kdo co přesně má dát v těch jednotlivých kategoriích obcí, i když možná v to zákoně nějak je stanoveno, tak v praxi to tak prostě nefunguje. A prostě by měly všechny obce mít územní plány a máme na to různé indikátory, jak to sledujeme a podobně, ale prostě to nefunguje. To je skutečnost, kterou jak si znám empiricky. Takže bylo by potřeba tohleto velmi, velmi pečlivě a velmi důkladně zanalyzovat. Já si nejsem jist, jestli současné rozdělení kompetencí mezi ministerstva, máme zemědělství, životní prostředí, MMR, jestli to jako je taková optimální kombinace, aby teda tahleta věc mohla jít dopředu. Takže, abych to řekl ve dvou větách, je to zcela zásadní věc, nikomu se to nelíbí, to rozšiřování těch měst, zejména teda těch takových těch průmyslových a poloprůmyslových zón, je něco naprosto hrozného. Všichni víme, že je potřeba s tím něco dělat, ale ty nástroje na to, aby opravdu byly účinné, to naprosto není jednoduchá věc a je potřeba skutečně se tomu věnovat velmi, velmi důsledně. Bohužel tedy z evropských, když se podíváme na údaje Evropské environmentální agentury,
tak vidíme, že situace je prakticky stejná ve všech evropských státech, což je velmi smutné, ale neměli bychom se tím nechat jaksi odradit, abychom se snažili tohleto nějakým způsobem účinným zastavit. Děkuji, Jiří Mách. Děkuji za slovo. Budu opět stručný. V první řadě implementace Evropské úmluvy o krajině, která dlouhodobě lázne. Další věc je, jak pan Moldan zmiňoval, tak na podobné úrovni zajistit ochranu půdy, a to nejen zemědělské, ale i té nezemědělské. Já už jsem zmiňoval nutnost přijetí té novely zákona o ochraně zemědělského půdního fondu a zásadní navýšení poplatků za vyjmutí vysoce bonitních půd. Je otázka, jestli jít tou cestou absolutních čísel nebo jít stanovením tržní ceny. Defragmentace krajin, která tady taky zazněla, zastavování supermarkety a montovnami a stavbami. V současné době je přesyceno supermarkety tuším nějakých 140%, což je naprosto nehorázné číslo. Trošku mě třeba mrzí, že pan Pelc zmínil to, proč když já jedu po české krajině, mám na jedné straně neustále žluté pole s řepkou a poslední dobou na druhé fotovoltaické elektrárny. Tohle si myslím nevyřeší novela zákona o ochraně zemědělského půdního fondu, ale zásah do zákona o obnovitelných zdrojích energie. Děkuji za pozornost. Děkuji, paní Hybášková. Tak já už jsem tady hovořila, myslím, před několika kolej o tom, že jednoznačně podpoříme tu ochranu, zákon o ochraně půdního fondu, tak jak byl předložen ministerstvem životního prostředí a jak je dneska zaparkován v českém parlamentu. A dokonce myslím, že jaksi i v těch poměrech, které jsou v něm navrženy, těch 20 až 25 krát u těch nejbonitnějších oblastí. Já si umím představit, že o tom může být veliká jaksi velice komplikovaná diskuse v českém parlamentu. Já jsem z Evropského parlamentu zvyklá, že se věci nakonec všechny dají dohodnout, že to chce čas a že ten systém, že v českém parlamentu leží některé zákony, které tam prostě leží a leží a leží a někteří se k ním nevyjadřují, že to není, že ta diskuse se musí vést a musí se vést dlouhá. Já bych ještě tady k tomu územnímu plánování řekla následující věc. Já si myslím, že ten problém není jenom v územním plánování, ale že je v zásadě ve vymahatelnosti správního práva. Prostě v naší zemi je strašně nízká vymahatelnost právního práva. Vezmeme si jižní variantu Suchdola, dvakrát zrušeno územní rozhodnutí nejvyšším správním soudem a co? Ministerstvo pro místní rozvoj také zruší územní rozhodnutí a co? A ono se neděje nic a pražská ODS stále trvá na svém, že to tam musí vést, protože takhle zní územní rozhodnutí. Není to pravda. Ale bohužel to správní právo vrací věci jenom do bodu nula a nedokáže je vrátit mimo bod nula ve všech ohledech. Prostě tento stav je velice komplikovaný, takže ono může dojít i k dobrým úpravám zákona o územním plánování, lepším nastavení, ale stejně v okamžiku, kdy vlastně je to předmětem jenom vracení do bodu nula, tak je to problematické. Čili já si myslím, že to je vůbec vážná debata o stavu správního práva v této zemi. No a k té ochraně půdy, já mám, teď si tady přihřeju politickou polívčičku, já jsem je sebou nepřinesla, máme pro Prahu krásné volební noviny, kde na prostřední stránce je takový zajímavý úkaz, ohromná hlada hlíny, řečeno půdy, z ní kouká věžička, to je vrchol svatovické katedrály. A já bydlím 600 metrů od místa, kde na jedné straně budou stát ohromné tisícové podzemní garáže, 250 metrů od právě věže katedrály svatého Víta a stejný druhých 600 metrů bude od dalších garáží, které stojí na Letné. Já myslím, že to, co v Praze provádí metrostav a tunel Blanka a vůbec prostě
prostě pražské dopravní okruhy, to je zubě, slovo zuběřivost je myslím slabý, výrok a v zásadě to skoro není napadnutelné a nic se nemění na věci, takže to není věc, která se dá změnit v Praze a v komunálních volbách a nevolit pražskou ODS, ale jsou to samozřejmě věci, které souvisí opravdu vážně s vymahatelností správního práva a to se dá řešit jenom na úrovni českého parlamentu. Otázkou, a tady musím být politická, je, zda se vůbec do českého parlamentu dostanou síly, které mají respekt vůči takovým věcem, jako je ochrana půdního fondu. Děkuji. Děkuji a za ODS. Mně prostě nedá, abych neodpověděl paní kolegyni na invektivu vůči pražské ODS. Já si myslím, že to, co dopravní stavby okruhy, jsou věc, která byla schválena územním plánem. Územní plán je vyjádření veřejného zájmu. Územní plán je vyjádření veřejného zájmu a prochází celou řadou schvalovacích kroků. Prochází dokonce dnes již takzvanou strategickou EO, což byla třeba zklamání při schvalování některých územních plánů vyšších územně správních celků. Tam si myslím, že zaspalo celá řada orgánů od Ministerstva pro místní rozvoj až ty, kteří se k tomu vyjadřovali. Protože jestli dneska někde máme zastavěné nesmyslně plochy, tak je to otázka jenom územního plánu, protože bez územního plánu nepostavíte nic. To je dáno prostě zákonem. Jestli dneska v kategorii obce si schvalují územní plány, které mají dosah na daleko větší plochy, tak je to chyba v rámci postupu při schvalování územního plánu. Je to selhání prostě procesů, které nějakým způsobem nastaveny jsou. Ale já prostě nemůžu říct jinak, že tak jako ochrana přírody je veřejný zájem, tak územní plánování je veřejný zájem. A dnes jako těžko někdo někoho bude obviňovat z toho, že nemá šanci se k němu vyjádřit, případně neexistují procedury, jak omezit negativní vlivy navržené jednotlivými investory jako takovými. A když už tady byla řeč o půdě, já taky souhlasím, že prostě ten zákon by měl být zákonem o půdě a ochraně zemědělského půdního fondu. Ono dneska, ono to jako řada i z nás ještě má jako tak jako trošku zažraný pod kůží, že půda je výrobní prostředek a vlastně vlastník je tam skoro zbytečná entita. Důležité je ten, kdo na té půdě hospodaří. Promítněme si ty zákony, tak to prostě je. Naší cestou je posílení role vlastníka v tomto procesu, protože teprve s vlastnictvím vzniká vztah, bude prostě kapitál, který je potřeba nějakým způsobem redefinovat a redefinovat ho i řekněme z toho pohledu historického, to, co se tady odehrávalo. Nechci říct po roce 48, ale už po roce 38, kdy skončily vlastně takové ty procedury, které navazovaly na pozemkovou reformu a kdy papíři spláceli ty svoje jednotlivá políčka. Takže to jenom k zemědělskému půdnímu fondu, respektive zákoně o půdě, to my bezpečně podpoříme, protože to máme jako kapitál a kapitál, který nám nikdo nevolí. K dispozici územní plán a je k dispozici EIA. Ve většině těch případů tomu tak doufám je. A přesto jsou kolem toho obrovské spory. Takže buď je problém v nedokonalosti řízení, které je zneužíváno, anebo je problém v nedokonalosti ekonomických tlaků. Já předpokládám, že obojí, i když si myslím, že je třeba rozlišovat zájmy lokální a zájmy komplexnější. Když vezmete územní plán Prahy a Středočeského kraje, tak se zásadním způsobem změnila situace při stejných územních plánech, když tam byla komunikace primátor BM a hejtman Bendl a primátor BM a hejtman Rád. Prostě evidentně o ty pozemky, o které tam jde, tak se samozřejmě ta debata na téma těchto pozemků změnila. Já bych měl jiný názor na ty tunely, protože v principu samozřejmě méně tunelů, nižší náklady a tak dále, menší zásah. Ale Praha, která má nějakou historii, tak odlehčit dopravu v Praze asi se bez těch tunelů neobejdeme. A to musím říkat při vědomí tedy toho, že kousek od Blanky bydlím, že se mi tam taky občas třesou hrničky na polici. Skončím tím ekonomickým odkazem. Kolega tady, pan Mach, si postěžoval,
že zákony jsou staré, fousaté, fungují. Možná nemá pravdu, možná má. Možná mohly by být lepší, ale já si teď postěžuju na svůj obor, to znamená ekonomickou teorii. Jestliže my se tady hádáme o tom, jestli ta zelená ekonomika má být více či méně liberální, ekonomická teorie tady prostě odpověď nedává. Nedává, a to se o externalitách a o jejich spoplatnění, o systému kriteriálních odvodů, abych to řekl obecně, bavíme už několik desítek let. Zkrátka ta komunikace mezi ekonomií a ekologií by měla být systematičtější a na vědeckém základě. Takže děkuju. Já když tady byla vícká zmíněna, já byla tady vícká zmíněna banka a jsou tady ty lidi za Prahu. Já bych si trošku přihrál svoji polipříčku. Teďka jsme právě k EIA dávali stanovisko na jednu takovou docela zvláštní EIA na dotěžení lomů v Řeporích. A to je dotěžení a rekultivace. Tak to dotěžení se tam vytěží asi 180 milionů kubických metrů vápence a bude se to dělat 2 roky a potom se tam bude dělat rekultivace a při té rekultivaci se tam bude to dělat 16 let a naveze se tam 10x tolik toho materiálu. Takže jestli to náhodou nesouvisí s tím, jak aby teda nebyl ten svatý víc zasypaný, tak jestli se to náhodou nebude vozit tam, je to tady někdo i v oboru. Ale já přeci jenom... Já na to rád odpovím. To je lom v Řeporích, který je historický, kde ta těžba probíhá dneska možná 40 let. Takže se nejedná o to vytěžení zbytku. To je jenom podle podmínky horního zákona dotěžení ložiska, které tam dneska je. A ta následná rekultivace je zase podle horního zákona uvedení do původní podoby. Čili pohybujeme se jenom v rámci zákona, nikoli v rámci čehokoliv jiného. Takže i ta bilance je tam vyrovnaná ve vztahu k té historické těžbě. Já neříkám, že jsem přítelem rekultivace v lomu v Řeporích v téhle podobě, ale prostě respektuji zákon a jestli ten zákon při otevírání ložiska něco ukládá při jeho dotěžení, tak to asi má nějaký smysl. To je vše. Zatím teda, jak si z takových drobných výpočtů vypadá, že se dokonce do té celé díry, já nevím kolik let teda těžené, ani nevejde celé dokonce, že trošku bude chybět, jo? Ale to je jenom opravdu humor mimo jaksi důležitý programy. Další téma, které jsme tady chtěli otevřít, je znečištění ovzduší. Po roce 1990 tady došlo opravdu k dramatickému zlepšení jaksi kvality ovzduší, především oxidy síry, ale i další. Se nám zlepšilo, díky tomu se prodloužila délka života a podobně. V posledních letech ovšem, jaksi ta situace je velmi radikálně jiná a mohli jsme to pozorovat tuhletu zimu, kdy prostě byly několik týdenní období, kdy především v severomoravském kraji, ale i v některých dalších oblastech docházelo překračování zdravotních limitů. A hygienici, jak jsme si tady mohli poslechnout v úvodu na besedě, varovali docela silně před zdravotními následky tohoto znečištění. A to znečištění dneska tam probíhá v podstatě podle dnešní legislativy. Co teda uděláte v příštím volebním období, aby i na té severní Moravě ty lidi na tom byli líp? A začneme zase odzadu od pana Pelce. Tak tady Bedřich Modan chce protekci a chce začít jít, protože nám chce utéct, takže dám se to jemu. Děkuju za protekci. Já jsem prosil Jirku, aby položil tuhle tu otázku, protože jednak to tady už zaznělo, dokonce pan Mach to jmenoval zákon na ochranu ovzduší jako vůbec první prioritu z této oblasti pro věci veřejné. Znečištění ovzduší bylo zřejmě nejvážnějším problémem z hlediska jeho přímého dopadu na lidské zdraví na začátku hned roku 1990. A teď, jak Jirka zmiňoval, tak je to problém i dál. Navzdory tomu, že se podařilo to ovzduší skutečně výrazně zlepšit, dosáhli jsme
některých světových rekordů v rychlosti snižování některých emisí, například oxidu siřičitého, který jak si někteří pamatujeme velmi dobře, nebo skoro všichni, tak byla opravdu katastrofální záležitost. Dneska, když čteme v nějakých, nebo se podíváme do nějakých historických dokumentů, kolik byly maximální koncentrace sodu v 80. letech, tak to prostě už ani člověk tomu snad ani nevěří. Ale je zřejmé, že ty prostředky, které byly použity na zlepšení, výrazné zlepšení kvality ovzduší, zejména v první polovině 90. let a vůbec 90. letech, se prostě vyčerpaly. Nemluvě teda o tom, že k tomu přispělo i výrazné snížení ekonomické aktivity a zejména v oblasti energetiky, těžkého průmyslu a tak dále. Takže těch faktorů, proč se to podařilo, je samozřejmě víc, ale pokud jde o takové ty cílené zásahy, tak tam byly dva faktory, které musíme vzít plně na vědomí. První věc je, že to znečištění bylo způsobeno především relativně malým počtem největších zdrojů. To je strašně důležité si uvědomit. Druhá věc, že se nasadila technika, která má výrazně charakter koncových technologií end of pipe, že se prostě v zásadě nezměnila výrobní technologie, jenom se teda k elektrárně přistavila ještě chemička, která čistí tedy ty spaliny, přičemž vůbec nikde se třeba už dneska nemluví o tom, že taky je na to potřeba vápenec, že je trochu problém s tou energosádrou a tak dále. Takže tohle to jsou věci, které byly použity, jsme nesmírně hrdí a rádi, že se to vůbec podařilo, že se podařilo získat tolik finančních prostředků na to, ale dneska jsme v situaci jiné. Jsme v situaci jiné především proto, že jsou jiné zdroje znečištění ovzduší. Je to na prvním místě doprava, která sice je mnohem čistší, než byla před těmi 20 lety, ale za to její objem je mnohonásobně větší. Takže tam prostě ten objem více než vyrovnává tu kvalitu těch moderních vozů a moderních motorů. No a potom tady je pořád lokální znečištění ovzduší dané desítkami a stovkami tisíc domácích topenišť, které žádným způsobem zatím regulovány nejsou, byť něco tedy v zákoně napsáno teoreticky, ale prostě vymahatelnost ani teoreticky není dost dobře možná. Takže jsme postaveni před novou situací, kterou správně charakterizoval Jirka Dlouhý. Teď víte, že se to zdramatizovalo. Víte, jak Radim Šrám je mu vyhrožováno, že bude zavřen, protože tadyhle poplašní zprávy a podobně, to si jistě sledujete v novinách. Takže je vidět, že to pořád je záležitost dramatická. Jakým způsobem se to dá vyřešit, nejsem si jist, že by to někdo úplně přesně věděl. Ale jisté je, že musí to být kombinace tří věcí. První věc jsou nějaké ekonomické nástroje, které se musí týkat i těch domácích topenišť. Jak se to nastaví, to je teda otázka velmi složitá a je to otázka, která souvisí s druhou věcí, to znamená, že to musí být zaštítěno legislativně, že musí být rozhodně nový zákon na ochranu ovzduší, to s tím souhlasím naprosto s kolegou Machem, ale ten zákon musí být připraven neobyčejně pečlivě, musí na něm spolupracovat nejenom odborníci z Ministerstva životního prostředí a z výzkumných ústavů a podobně, ale zejména starostové, lidé z obcí, kteří se to bude týkat a kteří prostě musí k tomu říci své a musí prostě v tomhle tom pomoct. Protože zatím zkušenost je taková, že ten zákon, jeho takový první draft byl představen
představen na semináři v Senátu a jeden z primátorů prostě na to reagoval tak, že to je soubor zločinů, které jsou tam prostě nějak jaksi prezentovány. Takže je vidět a nakonec celé ten stejný primátor řekl, no jo, ale ono něco potřeba je. Ale co, to nikdo jako úplně přesně neví a jak se to teda udělá, to je otázka. Třetí věc, která je zapotřebí, je právě to, že to budou lidé muset, pokud to má fungovat, tak to prostě bude se muset prezentovat tak a musí, a říkám s plnou odpovědností to slovo musí to prostě vzít lidé za své. Jestli prostě lidé to odmítnou, jestliže veřejnost nebude přesvědčena o tom, že takovýto zákon nebo podobný je prostě zapotřebí, že není dobré otravovat ovzduší sobě a svým sousedům a celé obci, tak to prostě nebude fungovat. Čili tady opravdu jsem rád, že se vůbec začala tahle ta diskuse. Doufám, že bude teda pokračovat na nejrůznějších úrovních, nejenom ve sněmovně, ale na odborných fórech a na fórech, jako je Struš a další, aby opravdu se k nějakému tomu zákonu dospělo, protože teda tohleto je věc neobyčejně vážná. Když se to spočte, tak jsou to desítky tisíc úmrtí ročně navíc, kterým by bylo možno zabránit, kdyby se prostě to ovzduší vyčistilo. Takže, pane moderátore, omlouvám se za další projev, ale leží mi to velmi na srdci. Já děkuji s ohledem na to, že pan senátor nás musí opustit, tak jsem mu ten další projev toleroval, protože už nebude mít možnost vyjádřit další věcem a přidávám teda slovo do správného pořadí už. Já si myslím, že jak Bedřich to řekl rámec pěkně, taky s ním souhlasím. No, ostatně, když vznikla sametová revoluce, tak si myslím, že do značné míry na to měl podíl prostě právě ten špatný vzduch, zejména na Teplicku a v severních Čechách. A od té doby se samozřejmě strašně moc věcí změnilo. Kromě těch opatření, které byly provedeny v 90. letech, bylo zcela zásadní, že se zhroutil ten nesmyslný socialistický energeticky náročný průmysl, který prostě znamenal samozřejmě restrukturalizaci a ono se nám zlepšilo ovzduší tak z půlky samo sebou, ale bohužel se to vyčerpalo hned tak v polovině 90. let. Já si pamatuju na začátku 90. let, že depozice oxidu síry, oxidu dusíku byla prostě třeba horák, krušník, jizerský horák, krtonoších, šílená. A umírali tam samozřejmě díky v 80. letech, díky tomu lesy zhroutila se půda. A prostě do roku 94 se ty depozice snížily 3x, 4x. Byly prostě, původně byly třeba 400-500 kg na hektar síry a potom byly pod 100. V případě oxidu dusíku nastala zajímavá věc, že se to začalo zvedat hned prostě v druhé polovině 90. let, že se to opatření vyčerpalo, přibývalo vozidel a začali jsme plynofikovat a těch problémů prostě trošku jiné struktuře začíná přibývat. V současnosti se to začíná koncentrovat samozřejmě i do množství částic těch nejmenějších, které se dříve bohužel moc nesledovaly a neměřily. A oni se mi zachytávají prostě toxické látky, polyaromatické uhlovodíky a další, které jsou v podstatě karcinogenní. A ta studie pana doktora Šráma v podstatě nicméně to objektivně popisuje a některé politiky to zřejmě znervozně tak jako v 80. letech, takže se to všechno opakuje. No, ale teď co s tím dělat spíš? Tak bezesporu jedna věc je určitá ta právní regulace, podívat se znovu na ten zákon o ochraně ovzduší. On samozřejmě nevyřeší úplně všechno, zákony prostě nevyřeší úplně všechno. Nicméně bezesporu tam jeden aspekt je potřeba formovat nově ty emisní stropy, o kterých se potřeba diskutovat, a možnost prostě samospráv přistoupit za určitý stavu k nějaké zvýšené regulaci. Jo? Prostě nesou zodpovědnost za kvalitu života těch lidí a prostě to nějaký prostor pro toho emisí. Druhá věc je prostor pro kontrolu, bylo to tady naznačeno. Je pravda, že prostě hodně se podílí na nekvalitním ovzduší ve městech a v obcích úplně zoufalý charakter těch látek, s kterými se topí. A je to často způsobeno ekonomickými důvody a často také jaksi nevzdělaností těch lidí. Ale svým způsobem to nemá kdo kontrolovat, že existuje takový ten obecný zákon o ochraně prostě osobní integrity a nemůže tam
tam přijít nějaký zrovna Pepa, který vám tam leze do baráku a podívá si, co je v kotli. Ale ono něco se bude muset v této oblasti dít, protože se jinak v podstatě nic moc nedá zjistit. Všechno to je takový nepřímý dokazování a ty paliči, který otravují sousedy, prostě a znehodnocují zdraví těch lidí, tak prostě pak jsou obtížně dopadení a sousedí se dvakrát na sebe vračí a třeba na sebe, jak se říká, na polizu. No, co se týká dalších záležitostí, myslím si, že základní filozofickou chybou oddělovat ochranu ovzduší od ochrany klimatu. Protože to tak úzce souvisí, že prostě kdo toho dělá, tak si samozřejmě chce třeba pomoct při rozhodování některých sporných energetických dílek. Ale prostě ve skutečnosti je to tak úzce provázaná problematika, že prostě to musí jít ruku v ruce. A to, když prostě produkujete méně skleníkových plynů, že zejména u příslušníků uhličitého, v případě energetiky, tak samozřejmě to sebou nese, že produkujete i méně jiných škodlivin. To je takový ten indikátor, když to od sebe oddělíte, tak dopadnete, jak to popisoval tady Bedřich, když se z toho dělají prostě dva rozdílní problémy, včetně toho konce a začátku. Takže tak, co se týká dopravy, myslím si, že doprava je také nový fenomén, který je zoufalý pro kvalitu ovzduší, který na začátku 90. let, jakkoliv kvalita těch toho vozového parku byla zoufalá. Tak prostě teď se to prostě tu určitou limitní hodnotu převrátilo. Zase kromě toho, že trpíme, teď to myslím, dopravními zácpami a nekomfortem při jízdě, tak prostě trpíme i nekvalitou ovzduší díky prostě velký ústředě provozu. Tady je jednou z alternativ, kromě jak si té chytré vedení té dopravní sítě, je především to, že se prostě na racionální míře bude podporovat prostě veřejná doprava jako komfortní alternativa pro tu dopravu, která už ani komfortní není, jo, prostě o tom, že jdete přes město, můžete si to tady zkusit. Jo. Takže to dobře. Takže to si myslím, že dále pro další záležitost a v poslední řadě si myslím, že musím znovu tady prodat ty programy, které směřují k úsporám. Česká energetika je zoufale náročná na energii. My na jednotku HDP potřebujeme zhruba dvakrát víc než většina vyspělých evropských zemí. A podobní špindírové jsou, které jsou jenom v Belgii a potom ve Spojených státech, se získá tohoto. Ale to je trošku jako o další diskuzi. Nicméně my máme tady obrovské rezervy a tudíž je na místě ty úspory vzít jako první zlepšení kvality ovzduší a v podstatě i konkurenceschopnosti. Takže například podpora moderních technologií a například ta zelená úspora, my perfektní program, že se nám podařilo získat peníze z vnějších zdrojů, nikoli ze státního rozpočtu, které uspoří lidem teda zlepší kvalitu bydlení, jsou to samozřejmě techniky vytápění, snížení energetiky, zateplování objektu, takže zvýším kvalitu jaksi žití, potom snížím jaksi platby za energii, což je důležitý, potom se o několik desítek procent sníží produkce prostě škodlivě do ovzduší, tě nechtěl, že produkujete méně. A potom to podporuje firmy, které to projektorou staví. Že? Takže to je takový multiplikační řetěz, který je krásný, který prostě se málo zdůrazňuje a přes ty počáteční potíže, že se to nastavilo v době hospodářské krize, takže o to zájmu, prostě je to perfektní program. Měl by pokračovat i do budoucna, až se to vyčerpá, měl bychom se tomu postavit nějak jaksi i ve vztahu tým energetickým týmu. Dobře. Tak já jenom chci říct, že musím jít za chvilku na jednání o Šumovském národním parku, protože tam musím být taky. Tak, děkuji. A Jiří Mach je další v řadě. Tak já děkuji za slovo. Nezbývá mi, než souhlasit s panem Moldanem, s panem kolegou Pelcem. Já už jsem to stručně řekl hned na začátku. Problém je tam opravdu, a zvlášť Moravskoslezský kraj, kumulace nepříznivých vlivů dopravy domácích topenišť a průmyslu. Ten zákon je opravdu potřeba a je k diskuzi. Co se týče těch průmyslových zdrojů, mně osobně se líbí opatření emisních stropů, eventuálně těch emisních kompenzací. Co se týče dopravy, tak rozhodně upřednostňovat obchvaty před liniovými stavbami, upřednostňovat komunální dopravní prostředky na alternativní pohony, že jo, ať už je to zemní plyn nebo elektrifikace a tak dál. Co se týče těch domácích topenišť, tam je to s velkým otazníkem. Já když jsem ten návrh četl, tak měl bych k tomu jisté výhrady. Na druhou stranu on předkládal, že jo, ty sporné revize kotlů, ale člověk si musí uvědomit, že to vyžaduje i řada pojišťoven, takže to mnohdy není ani zase tak zásah do té občanské integrity. Je prostě potřeba to lidem vysvětlit a
tak, aby to přijali, že jo, nejen zodpovědnost za to, co házejí do těch kamen, ale za to, že to skutečně ovlivňuje prostředí těch lidí, kteří žijou bezprostředním okolí. Ta přijatelnost veřejnosti, to je ohromná otázka. Určitě na to doplatí nějaké babičky tamhle v Pobeskydí, co to pít plynami s olejem a podobnými nešvary, ale zkrátka někdo na tom bytý bude. Pokud se chceme někam v tomhle tom pohnout, tak ty opatření budeme muset přijímat a budou muset být zásadní. Děkuji. Děkuji. Jana Hybášková. Já, když jsem tady na začátku mluvila o 2020, tak mě ani vlastně nenapadlo, že tím neříkám, jak si řekla jsem to implicitně, že tím explicitně neříkám, že samozřejmě ano, lepšímu zákonu o ochraně ovzduší a 2020 je pro mě také samozřejmě, to není jenom o skleníkových plynech, přesně tak, jak pan Belc říkal, to je také o ochraně ovzduší. Já bych tady chtěla mluvit o jedné věci, o které docela dost vím, protože můj muž je spolupracovníkem pana doktora Šráma v otázce Batovice, a tedy Ostravsko. A já tam v té debatě vidím jeden takový kámen úrazu, když se hovoří právě o těch lokálních topeništích. Ostravská radnice velice často a velice ráda jak si překlápí debatu o jednom velkém znečišťovateli ArcelorMittalu na debatu o lokálních topeništích. Všechna ta měření, která byla během zimního období dělána, tak jasně směřují k tomu, že tam je jeden velký znečišťovatel a že ta debata o těch lokálních topeništích je velmi v takových případech zneužitelná. Samozřejmě celkově ten mix doprava, lokální topeniště a velcí znečišťovatelé platí, ale je potřeba při té debatě o zřejmě novém zákoně velmi mít na mysli to, aby se nebylo možné vyhýbat skrz debatu o lokálních topeništích, jaksi velkým problémům s velkými znečišťovateli. Ta měření jsou velice komplikovaná, velice drahá, ale ta ostravská z té minulé zemi ukazují, že je to už dnes rozlišitelné. A teďka ta debata je také debatou o jednom vážném společenském problému, o kterém tady také mluvil pan Belc, totiž o korupci. To, že ostravská radnice takto vyrazila proti panu doktoru Šrámovi, nebylo náhodou, to je prostě vliv ArcelorMittalu. A celá ta debata, tak jak se směřuje o tom, že by případně ArcelorMittal musel být zavřen, není pravdivá, protože stejná společnost má stejný druh výroby v Belgii, stejná společnost má stejný druh výroby v Kanadě a pan doktor Šrám zjistil, že koncentrace PM částic, čili těch benzapyrenů, je samozřejmě v těch lokalitách, kde je právo vymahatelné, řádově nižší. Takže není potřeba ArcelorMittal zavírat a strašit lidi nezaměstnaností, kdyby těch 40 miliard, který ArcelorMittal jaksi odvezl z České republiky v podobě zisku, věnoval aspoň částečně do těch technologií, které musel použít v Kanadě nebo v Belgii, tak by koncentrace PM částic v zimním období na Ostravsku rozhodně byla jiná. A to mě vede k takové jedné další poznámce, a sice k tomu, že naše politická strana by nikdy nepodpořila to, aby Česká republika vyjednávala vlastně zvýšení limitu pro PM částice oproti evropským normám. Prostě evropská norma je evropská norma a má platit tak, jak platí. A neměli bychom v této oblasti mít žádné výjimky. To, že jsou v Batovicích vyšší koncentrace PM částic než v Pekingu nebo ve velkých čínských městech, je naprosto neuvěřitelné, ale skutečně se nám toto podařilo dosáhnout. A poslední, co se týče ochrany ovzduší, ta samozřejmě jednoznačně, bylo to tady také řečeno, plně souvisí s energetikou a myslím si, že je škoda, že v té dnešní debatě jsme se k té energetice nedostali, protože skutečně snížení energetické náročnosti plus energetické úspory v domácnostech, zelená úspora a podobně, jsou prostě klíčové věci pro omezení znečišťování ovzduší a je potřeba se velmi a velmi dívat na to, jakým způsobem budeme dál pokračovat v rozvoji české energetiky. Děkuju. Tady jste k různým bodům se nedostane, myslím si, že tady trošku se potřeba zmínit také o výchově, protože myslím si, že na těch malých obcích to hraje velkou roli, že ty lidi skutečně nevědí, co tam provádějí tím topením těma plynama s olejem, ale
dávám slovo raději panu Pregarovi za ODS. Děkuji. No, ochrana ovzduší je fenomén, už myslím, že Bedřich to tady popsal docela dobře, ten vývoj od konce 80. respektive začátku 90. let. My se k tomu brdě hlásíme, protože to byla ODS, která přišla s těmi opatřeními na ochranu ovzduší a s investicemi právě na odsíření elektráren. Nicméně situace se dramaticky změnila, zejména vlivem dopravy. To všichni asi tady ví, že největší znečišťovatel dnes je doprava. To řešení není jednoduché, nicméně určitě nikoli transitní doprava skrz centra měst, jako to dneska vidíme v Praze, je to budování okruhů, to je jedna z věcí, která určitě zaslouží podporu. Druhá věc je, aby to nebylo jen tak mechanické omezení vjezd do center měst pro ty vozidla, které nesplňují ty nové technické normy. Možná to víte, možná to nevíte, ono moc Pražáků to neví, ale v Praze prostě nepotkáte v centru auto, který nesplňuje normu Euro 2 a je nad 6 tun. To je vyhláška hlavního města Prahy, kterou jsme složitě prosadili proti dopravnímu lobby. A prostě ono to funguje. Kdyby Ostraváci chtěli, tak oni si to tam taky zavedou a dokážou to prosadit. Ale samozřejmě to je otázka vůle a nějakého chtění. Otázka, řekněme, věcí spojených s prašností, což je taky velmi obtěžující element, tak to je otázka čištění. To je prostě strašně jednoduchá věc, je to otázka měst. Víte, a nevím, kdo to pamatuje, ale v Praze před rokem 89, musím říct, že tehdejší režim na toto myslel, bylo 6 blokových čištění celé Prahy ročně, 6x ročně. V roce 2000 bylo 1. Řekněme, že dnes máme 2 až 3, záleží na tom, jak dovolí rozpočtové prostředky hlavního města Prahy, ale je to cesta a i se ukazuje podle měření, že to snížení prašnosti je zřejmé. Největší problém jsou s tramvajovými tratěmi, to asi víte. Ale k těm konkrétním věcem určitě nechce, aby se hospodařilo na zemědělské půdě v intravilánech měst. To je prostě naprostý paradox, který dneska v Praze můžete vidět na všech okrajových částech a zejména na té návětrné západní, když prostě sedlák zvorá lán, tak půlka Prahy prostě je zavalená oblakem prachu v případě suchého období. Ale k těm jakoby větším tématům, topeniště, určitě revize norem, který k tomu vedou. Zase řeknu, v Praze funguje program konverze topenišť, dotovaný hlavním městem Prahou za dobu jeho existence, a teď mě nechytejte za slovo, je to v ročence pro životní prostředí, ale tuším, že více jak 30 tisíc, možná 50, si to číslo úplně přesně nepamatuju, 50 tisíc zdrojů bylo z pevných tuhých paliv převedeno na ušlechtilejší paliva. To jsou prostě konkrétní kroky, které jak si Praha si mohla ve své podstatě dovolit a být trošku napřed, protože disponovala větším ekonomickým zázemím. Ale to je odpověď možná na paní Hybáškovou a rozčílení politiků ve Slezském kraji. Já si prostě taky nemyslím, že ArcelorMittal je firma, která plní normy, protože jinak by tam samozřejmě ty koncentrace nemohly být vyšší. Ale jejich snaha je, zejména v období ekonomické krize, prostě ochránit zaměstnanost. A víme, že vyvedení výroby z ArcelorMittalu je otázka 3-4 měsíců, a už to tady jednou bylo. Takže tady spíše najít cestu, kdo kdy a jakou formou prostě dostat a dospět k nějakému řešení ze dne na den. Prostě změnou zákona a zákazem výroby to nevyřešíme. Je to otázka, co možná nejkratší doby a co možná nejkratší strategie. A ještě poslední věc, energetika. Určitě je cesta budování těch nízkoemisních zdrojů, ať už je to jaderná energetika, obnovitelné zdroje energie. A tady strašně klíčovou, a nemluví se o tom moc, ale klíčovou roli v tom hraje teplárenství. To teplárenství, jestli by tady měla být diskuze na prolamování limitů těžby, tak je to zejména kvůli teplárenství, protože teplárenství dneska máme z větší části na tuhý paliva a na hnědý uhlí. A to už je potom otázka konverze toho, řekněme,
ambiciózního programu přechodu na biomasu. A ono to tak jako úplně nereální není, protože plzeňská teplárna přechází dneska na biomasu s kogenerovanou výrobou elektřiny. To samé se děje v Pelhřimově. A jsou města prostě, kde existují pozitivní příklady řešení. Ale je to otázka aktivity těch samospráv na místní úrovni a není to vždycky jenom otázka těch restrikcí a regulací, je to otázka ekonomického stimulu a otázka takových chtění a otázka vůbec pohledu na ten problém. Děkuji. Takže poslední. Tak já především mluvím kolegyni poslankyni Konečnou, která byla prvním, s kým bylo jednáno, že tady dneska bude. A jak vidíte, zaskakuji. Bylo by to její téma, protože jste to uvedli situací v Moravskoslezském kraji a to je její domovina. Takže já to spíš vemu obecně, protože se skutečně domnívám, že obecně ten problém je v ekologicky nevychovaných babičkách, ale je ten problém samozřejmě v charakteru toho urbanizovaného a industrializovaného území. Kolega Pelc tady mluvil o tom, jak jsme se dostali do krásných čísel pro roce 1989, ale to bylo z velké části, protože výroba spadla o 15%. Ale ta restrukturalizace a pak modernizace těch nejvíc zatěžujících kapacit pak už se odehrávala trošičku jinak a jak vidno, tak i některý hutní průmysl a další tu modernizaci mají stále ještě před sebou, protože točí prostě nějakou investici a nějak si nenašetřili na tu modernizaci. Takže to je v té jaksi obecné poloze. A troufnu si říct, že ta restrukturalizace a přísun čistých technologií, chytré energetiky, prostě tohoto všeho, to může dlouhodobě tento problém vyřešit. Díky. Takže děkuju. Já jsem slíbil, že budou taky dotazy z pléna, takže povedlo se to kolečko končit jenom o 10 minut později. Takže už tady nebudu dávat další otázky, které jsem připravil na předsednictvu a teď bych dal také slovo vám, ale prosím o dotazy, ne o nějaké dlouhé stanoviska. Takže první byl tamhle vzadu. Dva dotazy. Na pana radního, nebo co byste říkal. Pane radní, já jsem dneska ráno 6 hodin strávil rozborem elektrárny bez kogenerace s 35-metrovým promírem, která má vybudována prosím v intravilánu města, pohnicích a tak dále. Tu věc jednou jedinou větou odhadoval pan radní váš kolega Langmajer. Veškeré vaše slova o tom, co dělají babičky s olejem a tak dále, jsou myslím mimo, protože je tam věc. Druhá věc je, takže nevím, jestli na to vůbec jste schopen odpovědět, konkrétně bez frází. Jo? Zkuste to, děkuju. Potom druhá věc k panu Pelcovi. Zase je to teda nejdiští problematika, vy jste ten středočeský, ale když jsme tady v rámci stuže, do jaké míry jste nebo nejste si vědom toho, do jaké míry poslanci za zelené na radnici pražský, možná směrem do strany zelených, to já nevím, a směrem k veřejnosti vytvářejí fikci opozice a do jaké míry kolaborují s ODS-kou klíčových věcech, které se týkají životního prostředí Prahy. Děkuji. Děkuji. Tak to bych si nechal, to je všechno. Takže ještě byl jeden dotaz, tak dáme tři. Ještě promiňte, poslední teda k nepříjemnému panu doktoru Muldánovi. Já vždycky ho vidím poslední 20 let, těch prvních 7 minut a těch všech těch sympoziích a tak dále, vidím, jak se stále krásnější a krásnější. A teď vzírám po 20 letech, když mi někdo řekne, že bude dělat zákon. To v situaci, kdy mám naprostou nevymahatelnost elementárních zákonů, opět mluvíme o dopravě, jako je zákon o zdraví a další. Současně do dneška neexistující prováděcí politiky k těm různým bláholům, jako je strategický plán města a tak dále, a ve skutečnosti potom tam bude elektrárna. Takže ještě ten dotaz tady. Já bych tady byl poděkoval paní Hybáškovi za to, že nadhodila vedle těch babiček i tu Ostravu. A teďka, když tady poslouchám ostřílené politické matadory, co jako všechno budou dělat, nebudou dělat, tak jako když nemám nejlepší paměť, tak jako jsem neslyšel jako žádné novum proti tomu, co jako chtěli, když tady byli před 4 rokama zástupci politických stran, co nám říkali. Teďka je tady to, že
ty babičky netopí letos o nic dřív, víc, než topily dřív i v těch 90. letech, čili na ně hodit jako to znečištění, myslím si, že to není tak úplně férový. A druhá věc je, tady by nám zástupci stran mohli dělat, mohli říct, co dělali třeba v té Ostravě, a aby se tam uplatnilo a aplikovali opatření zákona na to znečištění ovzduší. Protože na jednu stranu samozřejmě politici chrání životní prostředí například tím, že teďka Česk chce dělat něco v tom Prunéřově, a to jako o politicích je slyšet. Ale když byla ta Ostrava a když tam lidi se dusili a bylo to tam zahalené jako ty islandské sopce, tak kde nic tu nic. Takže jestli by mi mohli říct, co dělali. Takže někdo byl oslaven přímo, ostatní nepřímo, takže musím odpovědět na... Já asi začnu. Elektrárna. Elektrárna je projekt, který připravovala pražská energetika. Já budu úplně upřímný, v rámci projednávání procesu EIA nepředložila zcela korektní dokumentaci, respektive některé části dokumentace byly, nechci říct snad účelově, ale byly upraveny tak, že prostě neodpovídaly reálnému záměru toho projektu. To je věc, který je dneska známý, a k tomuto nikdy hlavní město Praha prostě nedá souhlas. To, co, o čem jste se bavil, nebo to, co jste říkal, stanovisko pana radního Langmajera, já úplně nevím do detailu, který moment vzniklo, ale vzniklo pravděpodobně ve chvíli, kdy nebylo známo, že ta dokumentace je prostě takto nekompletní, respektive dá se říct trochu jinak. Jestli takhle stačí, ale... Promiňte, to je to poslední. Těch pár, jestli potne pod nadstvou čárku nad turistkou, neskutečný urbanistický nesmysl, ta neskutečná věc, že si přijde, jak když se někdo přijde pro provozovnu. My tady dneska nemáme v Praze koncepční pracoviště, který by už nám vědělo, jestli je nebo není zapotřebí náhradního zdroje, jestli je zapotřebí... Notabene celý je to podfuk, protože těch 7 hodin v letě je něco úplně jiného než ten 7 hodin v zimě. Prostě si sem někdo přijde živnost tak, jako kdyby to byl holič. To, co byste řekl, to je nezajímavý. Ten problém je úplně fundamentální v tom, že Praha není schopna svoji politiku jakýkoliv způsobem formovat. Urbanisticky, hospodářsky. Takže můžu ještě jenom jednu větu. Praha má schválenou svoji územně energetickou koncepci. V jejich závěrech je obsaženo, že vznikne energetická agentura, která by tyto věci měla mít na starosti. To, že potřebuje záložní zdroj elektřiny, je bez diskuze. Ale toto se nestalo. Připouštím, že tady v tom je jakési zpoždění, ale je to věc, která v koncepčních dokumentech obsažená je. Já jsem teda tady slyšel předtím docela jasné slovo, že teda ODS nepřipustí tuto stavbu. Nebude s tím takto souhlasit. Rozumět, jo, takže to mi zase připadá jako docela korektní slovo. Druhý oslovený byl František Pelc, tedy přímo dotazem. Co říkám na bývalou skrytou koalici opozici nebo něco takového tady v Praze. Já si myslím, že to nebyla šťastná poloha. Ono konec konců, ta vítězná strana ODS měla absolutní dominanci, nepotřeba nikoho přibírat do spolupráce. Byl to takový projev, že by mohli zezelenat ty jednotlivé programy. Myslím si, že není problém v tom, jestli kam ta spolupráce s ODS byla nebo nebyla. Ale problém je v tom, jestli se dařilo něco prostě z těch zelených programů výrazně prosazovat. A já si myslím, že se to bohužel moc nedařilo. A tudíž to působení, které nebylo klasické koaliční, ale bylo tam ta spolupráce, máte provokovat divná, tak prostě nebylo příliš rozumné i z hlediska ekologického a politického. A proto je asi dobře, že prostě za těch určitých okolností ty dva příběžky, jedna byla myslím z evropských demokratů, dva ze strany zelených, prostě z té rady odešly. Jo, a takže já jsem tomu byl kritický a myslím si, že strana zelených se s tím nějak upořádala. Když kolega bývalý radní Štěpánek kandidoval proti mě na sjezdu strany zelených, tak nějak neuspěl, což si myslím, že je lepší odpověď, než tohle odpovídám. No, takže tak a potom ještě, že budu muset odejít, kde jsme byli, když se dusili lidi na Severní Moravě. Jo, tak no ne, tak
je to závažný problém, nechci se toho zříkat. Prostě my jsme v té době měli připravený zákon novelu o ochraně ovzduší, kde kromě jiného byly promítnuty některé možnosti regulace, což se díky severomoravským případu podařilo prosadit. Dokonce prošlo sněmovnou. Některé další kroky jsme byli připraveni dělat. Ale prostě tady ještě k tomu poměřovu, protože skáču, si myslím, že tam je problém v tom, že to technologické zlepšení, které jde, je to nejlepší povídání, technologické zlepšení samozřejmě tam nějaké je, ale jasný tím, že prostě není to nejlepší dostupný, protože to je v regionu podobně jako Severní Morava, která je prostě dlouhodobě drtivě zatížovaná a tam prostě by mělo být rozhodování, jestli tam vůbec se náhradní zdroj nějaký má být. A když už, tak prostě ten úplně nejmodernější. A ČES, který prostě je bez zesporu velmi efektivní a fungující společnost, když o tom může mít pochybnosti ve vazbě k politice, tak prostě on vykazuje letos zisk předpokládaný 90 miliard korun, takže myslím si, že úplně tyto technologie jsou dostupné. ČES, myslím, že dneska zrovna vyšla v Británii studie, patří k 7 podnikům, které dělají největší zisk z prodeje emisních povolenek. Já už ještě, nevím, jestli je to příznivé nebo ne. Rozprostření, já samozřejmě bych to nechtěl házet taky ten problém zruší na babičky a na lidi, ale nicméně jsem zažil osobně jeden příběh, zimou příběhu zoufalý zastupitel, který prostě říkal, pojď vysvětlit našemu starostovi v jedné nejmenované vesnici, ať neblbne, protože on doporučuje lidem, aby místo těchto láví, tak se držím v ruce, nerecyklovali, aby se mi topili, protože říká, že se v tom prodává pitná voda, tak je to hygienicky nezávadný, můžeme tím topit. Bohužel, já musím říct, že jezdím někam z vědci z docela význačného ústavu Akademie věd a že někteří tento názor, že když je to průhledné, tak je to taky neškodné pálit, tak někteří z nich také mají, takže ono opravdu to není jako tak jednoduché. Já se asi na vyvážku, ale... A já potom se vám omluvím, ale to je opravdu není úplně nepojitý. Já jsem úplně na celou ta malý technologie, ale ta zmena technologie stávají drán na obrázku. Prostě vidí na ty bestavy, by to na zvážení toho vlastníka. Já si mám si to jít zapojit přes rozvoje země do takhle patřická, když nechce. Takže to jsou věci, které zmysluje to úplně mou obavu. A já myslím, že taky rovný doje, že si nějakou časovou hranici, které těm budou samotná normy, které budou kropě, ale není to, a to zase já řekl, to není věc na den, jedním na den, prostě řešit. Vždycky musím nějaký slovíčem, co vybude. Děkuji vám za to, co mě přijít tady a nezapomeňte těm volbám 20. Dobře, ještě dva lidi tady vlastně na tyhle dotazy nedostali slovo, když si chtějí něco říct. Tak já se nebudu s dovolením vyjadřovat politické situaci v Praze, na mě ten dotaz nesměřoval, vyjádřím se k tomu, co jsem dělal, respektive co jsme dělali v době smogové situace na Ostravsku. Já jsem se se slečnou s kolegyní Kočí snažil vehementně kontaktovat pana primátora za ČSSD, který, jak jsem později zjistil, má v Ostravě pouze fiktivní bydliště, jinak své rázně vyřešil smogovou situaci tím, že se odstěhoval do Besky, takže minimálně jsme se snažili sepsat o tomhle tom pár článků a i tou cestou informační kampaně. Snažil jsem se taky přistoupit trošku klučím způsobem k tomu navrhovanému zákonu a zapracovat ho následně do programu věcí veřejný. Jinak, jak sledu teda problémy pražské, já můžu říct zaplat pánku za Jihočeskou Kotlinu a Předšumaví, kde žádné haldy zatím nemáme, koukáme než na ten termín. Tak naštěstí nepráší. Jenom dvě poznámky. Dělávaly se v blahé paměti takové věci, jako je třeba energetický generál. Možná, že by neuškodilo takový nějaký pevnější nástroj mít k dispozici, protože se zatím bavíme, co zakážeme, ale už nám vniká to, co v dohledné době vybudujeme a většinu ty energetické stavby se nepostaví za pár měsíců a má to dlouhodobý dopad. To je jedna poznámka. A druhá poznámka, když už to teda není paní poslankyně konečná, tak obecně asi platí ten problém, když máme tady zahraniční investory, kteří přišli na základě mzdového, možná i ekologického dumpingu, tak pokud toto chceme změnit, tak samozřejmě ten časový prostor, časový a ekonomický prostor tam proto musíme vytvořit do budoucna. Můžeme dělat reminiscence, proč to tak dneska je, ale to si vyřešíme skutečně až do 28. května. Takže to máme tohleto kolo. Já bych teď udělal poslední kolo dotazů z pléna a tuhle tu besedu, která teda
musím ocenit, že je daleko příjemnější, než teď, co mohu sledovat někde v televizi a dívat se na ty billboardy černé a teďka jako různě očernující, neříkající moc, co se udělá, spíš jako kdo je zlý. Takže bych udělal poslední krok a tím bych tuhle tu besedu zakončil. První se hlásil Martin Bursík. Děkuji pěkně, dobrý den. Já jsem se cítil být osloven, protože mám takovou zvláštní roli, že jsem posluchač a pozorovatel a cítil jsem se být osloven tím dotazem, co jste dělali, když byly ty Bartovice. Já myslím, že ta, jestli mohu tedy velmi, protože si myslím, že tady je auditorium jako vzdělané a kvalifikované, tak to řeknu hodně v rychlosti. Ale cítím se být osloven. Ta otázka asi nezněla tak, co jsem dělal ty dny, jestli jsem tam sbíral nějaká data, ale co jsme konkrétně udělali pro to, aby ta situace tam taková nenastala. Tak já to zkusím v 10 bodech říct, těch 7 se podařilo a 3 jsme nestihli, protože padla vláda. Za prvé jsme přijali novelu zákona o vzduší, kde poprvé v Evropě, nenašli jsme analogii nikde v Evropě, jsme vyřešili ten problém, konflikt mezi emisemi a imisemi. Ten problém je v tom, že ty firmy, ty podniky plní emisní limity, mají povolení, některé integrované, některé staré povolení, plní limity, nelze penalizovat. Krajský úřad může snížit emisní strop, ale nedělá to, protože tam má zaměstnány tisíce lidí v kraji a nemá na to politický kuráž a sílu. A my jsme prosadili novelu zákona, která říká, že když ten podnik vypustí více než 3 tuny jemného polétavého prachu ročně, tak musí v perspektivě 7 let přijmout programy, které sníží emise jemného polétavého prachu o 30%. To ještě, čili to je první. Druhá věc, rozšířili jsme smogový regulační systém i o jemný polétavý prach. To detailem by nebylo. Čili je možné zavřít fabriky kvůli jemnému polétavému prachu, který je největším problémem českého ovzduší, protože PM není polyaromatické uhlovodíky, PM je solid particles, jemný polétavý prach, a on je nosičem, prekurzorem polyaromatických uhlovodíků, které zabíjejí. Za třetí prosadili jsme vlajkovou loď zelených, ekologickou daňovou reformu a uvalili jsme v průměru 10% spotřební daň na uhlí. Zároveň jsme u dřeva na vytápění, pelet a štěpky je přeřadili z DPH 19% na 9% a ze dne na den se stalo topení dřívím, peletami a štěpkou levnější než topení uhlí. Což byl předpoklad toho, abychom mohli odstartovat další bod, zelená úsporám 17 miliard korun do zateplení, úspor v domácnostech, přeměny vytápění na ekologické vytápění, operační program životní prostředí, druhý největší program, má programy na zateplení škol, veřejných budov, vyčištění průmyslu také, jedna drobnost, silniční daň, takže zase zvýhodnění automobilů na alternativní pohony, biopaliva, hybridní pohony, stlačený zemní plyn, v budoucnu i zkapalněný zemní plyn. A to, co jsme nestačili nebo nedokázali, bylo omezení jízdy kamionů v pátek, na to jsme neměli sílu, ačkoliv byla dohoda s ODS a oni nedodrželi, dělali jsme pro to, co jsme mohli. Nestačili jsme prosadit politiku ochrany klimatu, kterou jsme měli připravenou a už jsme se s tím nedostali do vlády. A nakonec si jsme prosadili harmonogram výstavby dopravních staveb a tam asi 68-70 konkrétních okruhů obcí a měst, které by odlehčily. A nedokázali jsme zkontrolovat plnění tohoto programu na ministerstvu dopravy, protože jsme tomu neměli čas. Ale jenom k tomu chci říct, že bych rád udělal takovou bilanci za 4 roky. Já pevně věřím, že se jako zelení dostaneme do parlamentu, ale už v tuhle chvíli vidím, jak ten tlak průmyslu, velkých lobby, elektrárenských společností a dalších tyhle věci zase vrací zpátky, odbourává to. Dnes se jednalo na vládě, respektive v pondělí, o tom, že nebudou moc obce omezit jízdu motorových člunů na vodních plochách. Jednalo se o integrovaném registru znečištění, že se už zase zúží počet látek, o kterých musí průmyslové podniky referovat a informovat veřejnost a samosprávy. Ministerstvo průmyslu dnes vydalo zprávu, že když se neprolomí limity, takže nebude tolik a tolik domácností mít čím topit, což je absolutní nesmysl. Čili je to jako tvrdý atak na ty věci, které se nám zelený prosadilo. A abych tak řekl s nadsázkou, vy to hodně vezmete, protože se známe, ještě budete prstičkem hrovat. Tak já jsem chtěl nechat potom lidem jaksi závěrečné slovo, takže myslím, že Martin Bursík už se zavené měl. Teď je dotaz tam. Já chci poděkovat za pohotovou reakci. Já bych chtěl asi 3 věci. První věc, doprava dopravní stavby. Závazek Topolánkovy vlády, projekty výstavbu dálnic, bez tak rekordní, strašný zločin proti životnímu prostředí. Navíc, když nechal slašovat Savardy na ministerstvu dopravy, tak se zvolila zásada,
nebude kritériem efektivnost ani dopravní, ani ekonomická, ani ekologická, ale to jsme připravený. Připravený jsme jenom to, co je povoleno, takže se staví v podstatě nezávisle na efektivnosti v širokém slova smyslu. Druhá věc, biopaliva jako pohonný hmota. Hmota, nemůžu si pomoct, je to na paní Hrbášku, ale ne na ní. Znamená to v prvé zvětšování hladu v rozvojových zemích. V řadě zemí byly nepokoje a tak dále. A z hlediska energetického vynafta bývalých 150% energie spotřeby na 100%, co ta pohonná hmota má absolutně ekonomicky ztrátový. Podle některých studií i z hlediska CO2 víc emisí, než kolik se odstraní. To je fiaska. Ještě u silniční je jedna věc. Osobovat auta znamená především podporovat silniční opravdu proti železniční dopravy, která je ekologicky mnohem šetrnější. Jako tunovat silniční daň, to považuji jako za fiasko ekologické politiky, když je opačný názor. Tak, ještě byl někde tady jeden dotaz. Já jsem měl dotaz ohledně toho, jak vidí politici vliv vstupu České republiky do Evropské unie z hlediska životního prostředí, jak se toto projevilo a jak vidí po volbách další komunikaci s Evropskou unií, tak, aby se zlepšovalo naše životní prostředí. Takže já myslím, že dotazy byly jasné a já bych rád všechny, kdo tady ještě zůstal, za zelené už asi skoro to závěrečné Martin Gursík mezi tím udělal, aby zodpověděli na dotazy tyhle ty a jestli vlastně by mohli říct zároveň takové závěrečné slovo, abychom se mohli nějak příjemně rozejít. Nebo nepříjemně. Takže ve vší stručnosti začnu odzadu. Vstup do Evropské unie vnímám jako vstup do prostředí, kde jsou nastavené určité ekologické standardy. A to může přispět, je tady debata, jestli máme být papežštější než Evropská unie, či nikoliv, pokud bych dal na argumentaci těch, kteří tvrdí, že nepřiměřené standardy zpomalují ekonomický rozvoj a snižují konkurenceschopnost, tak samozřejmě nikoliv. Specifikem české ekonomiky je, že musí tedy konvertovat na takovou strukturu, už tady o tom byla řeč, která by byla ekologicky jaksi přijatelnější, energeticky a materiálově méně náročná a tak dále. Čili to je toto. Souvisí s tím trošku s tou harmonizací i ten problém daňové reformy ekologické. Já si troufnu říct, že ten úspěch z tohoto volebního období je opravdu malý čin a nevím, jestli je to velký krok pro daňovou ekologickou reformu, protože se skutečně projednalo jenom jakési minimum a ta takzvaná druhá etapa ekologické reformy, o té se zatím jenom diskutuje, uvidíme. Jestli toto téma konsolidace veřejných financí spíš nepotopí. Pokud jde o dálnice, už jsem tady o tom hovořil, že nyní, kdy je relativně limitované, jsou prostředky na dopravní stavby, tak je třeba znovu zvážit priority, co je třeba dostavit, co pomůže s průchodnění dopravy, ale nelít jenom ty peníze do betonu, myslet také na to, že jsou tady jiné formy dopravy a samozřejmě tlačit na snížení rozpočtových nákladů. Začnu od začátku, ne od konce. Doprava, dálnice, zločin, říkal Honza Zeman. Já nevím. Já prostě, když něco takového slyším, tak si vždycky šáhnu do knihovny pro Baťovu knížku Budujeme stát pro 40 milionů, jestli jste to někdo čet. Tak zjistíte, že prostě úvaha dálnice byla jednou z klíčových úvah rozvoje České republiky, respektive tehdejšího Československa v rámci střední Evropy. Čili otázka předroženosti zakázek s tím ale vůbec nesouvisí. Jako předroženost zakázek v rámci českého prostředí je prostě problém, který musí řešit ten, kdo ty zakázky vyhlašuje a kdo má na starosti je vydat. To nevyřeší za něj žádný zákon ani žádná dobrá vůle. Čili určitě dálnice jsou i z hlediska, řekněme, přepravní kapacity, jsou cestou, jak odlehčit městům v rámci dopravy, nicméně nesmí to skončit tak, že skončíme jako tranzitní země. OK,
takhle otázka ostatních druhů dopravy je samozřejmě, my jsme sami přišli s iniciativou prostě zvýraznění na perspektivě využití železniční dopravy na tranzit. Je to v rámci České republiky trochu problém, ale který je potřeba nevzdát a je potřeba na něm pracovat. Biopaliva, určitě to souvisí s tou druhou otázkou, já jsem to tady už dneska říkal, myslím si, že to je přesně otázka na revizi politiky Evropské unie. Prostě biopaliva se ukazuje, že tak, jak byla kdysi vnímána jako velký posun na ušetření fosilních paliv v rámci motorové dopravy, tak se dneska ukazuje, že ten efekt je velmi problematický, že souvisí se zvyšováním celosvětových cen potravin, že souvisí s degradací půdy jejího stručního půdního komplexu. Prostě je tam celá řada fenoménů, který samozřejmě ty biopaliva dostávají dneska do úplně jiný role a já si myslím, že to je prostě cesta špatná a do pekla. Takže to je druhá věc, to říkám zcela zodpovědně. Na druhou stranu Evropská unie, co přinesla pozitivního, možná taky ne, úplně všichni to vědí, ale zase to byli jsme to trochu my, tehdy ještě panem profesorem Moldánem, při vyjednávání přístupových dohod prostě Česká republika přistoupila na to, že je citlivou oblastí z hlediska znečištění vod. Co to znamená? My dneska čistíme vody na daleko přísnější kritéria, než je čistí pomalu celý zbytek Evropské unie za vynaložení daleko vyšších nákladů, který dneska máme. Je to prostě nějakým způsobem vklad České republiky do toho, že je odtokovou oblastí a že svým způsobem jsme ty první na řadě a nemůžeme svým sousedům pouštět vodu znečištěnou. Takže tady zase my překračujeme normy Evropské unie a dělali jsme to zcela záměrně a vědomně, i když víme, že nás to bude stát velký prostředky a víte, že čerpání z fondů Evropské unie, který je vázáno na tyto vyšší normy, ku příkladu pražská čistina odpadních vod ve standardních normách Evropské unie, by vůbec nemuselo projít takovouhle přestavku. Ale protože jsme se k tomu zavázali, tak nyní prostě máme problém s tím, z hlediska zase jiných smluvních vztahů se k té dotaci dostat. Ale to říkám jenom proto, že ono to má vždycky dvě strany, ať už teda chceme nějaké rozumné měřitelné hodnoty, protože u těch biopaliv to není měřitelný efekt za cenu vysokých nákladů, je to jenom biznis pro řadu firm, které jsou s tím spojený. Vůbec to nemá ze zemědělství nic společného a se zaměstnaností zemědělců. Je to jenom prostě slepá dotační politika do špatného titulu. Takže to asi vše. Přijďte k volbám, když nás budete volit, budu rádi. Tak, jestli můžu přeskočit paní Chybášku. Zcela souhlasím, biopaliva poměrně negativní a dobře vyargumentovat můj názor pana kolegy z ODS. Já si myslím, že na jednu stranu sice to negativní stanovisko je opodstatněné, na druhou stranu bychom se měli zabývat tím, jak to řešit. Že jo? Určitě přimíchávání biosložek do fosilních paliv ne z opodstatněných důvodů. Já bych prosazoval teda systém, když už máme někde pěstovat biomasu a pak ji složitě zpracovávat na biopaliva vozitý z rozvojových zemí nebo poměrně daleko do těch závodů, kde se to zpracovává dá. A to je prosím problém i biopaliv druhé generace, jo? My bavíme se jenom o těch současných, tak by bylo možná lepší jít regionálním využitím té biomasy právě v nějakých kogeneračních jednotkách spalujících tu biomasu v regionu. Na druhou stranu, myslím si, že v dopravě by bylo hodný využít, jak říkal už pan Bursík, ten zemní plyn, přecházet postupně třeba uvažovat o vodíkovém hospodářství, o těch hybridních technologiích, to určitě ano. Co se týče budování dopravní infrastruktury, tak tam rozhodně jít tou cestou nejenom té ekonomické opodstatnitelnosti, ale také té ekologické a té sociální. Teď je otázka, že jo, protože řada těch liniových staveb už je k
kouskovitě rozestavěna, jestli, i když víme, že jsou ekonomicky neefektivní, jestli ty kousky v tom poli nechat a vrátit se k ním za, řekněme, 5-10 let, až na to budou peníze, nebo se jim prostě věnovat teď. Já bych, co se týče třeba i té regulace dopravy, tak tam se mi líbí systém mýtných, nemyslím, že by se měly přímo zákazy jízdy kamionů na silnicích, ale myslím, že by bylo možné to nějakým způsobem taky ošetřit ekonomicky progresivněji, takže tím systémem toho mýtného, co se týče role EU a environmentální politiky v našem prostředí, já si myslím, že Evropská unie je hezká instituce v uvozovkách napáchání dobrá, totiž je trošku v tom, že každý si to vysvětluje malinko jinak, takže má to svoje pozitiva i negativa. Ta negativa už tady zmíněna byla, která se promítají samozřejmě do toho našeho prostředí. Mě vlastně, už jsem to tady taky zmínil, problémy s implementací Evropské úmluvy o krajině, vlekoucí se problémy, které byly kolem plnohodnotní účasti veřejnosti, procesech je a vůbec ten zákon to je a tak dále, jo. Takže k tomu je potřeba přistupovat velmi konstruktivně. Závěrečné slovo pravděpodobně nechám na vašem uvážení, nechám na vás. Děkuji za slovo. Několik takových trošku v reakci na debatu na dotaz týkající se dopravní infrastruktury. A myslím, že KDU několikrát přišla s návrhem, tuším, že to byl návrh zatím jenom jaksi sdělený do médií, nemá konkrétní podobu, na stanovení referenčního kilometru dálnice. Ono, kdyby se stanovil referenční kilometr dálnice, tak by mnoha věc, řada projektů by prostě vypadala jinak a samozřejmě řada projektů by se také neodehrávala tak, jak se odehrává a také bychom tím ušetřili i nějaké finanční prostředky. O těch železnicích jsem tady, myslím, mluvila, to je konec konců vázáno i na evropské financování. Česká republika by měla dodržovat paritu mezi stavbou dálnic a mezi obnovováním železnic. Na železnici by určitě bylo dobré umožnit daleko větší konkurenci a rozmělnit monopol českých drah. K těm biopalivům nevím, proč ten dotaz byl tak, jak si adresoval na mě, já jsem o tom nehovořila. A byla to evropská věc, která se dělá v čase. Samozřejmě v dnešní době všichni víme, že má negativní dopady a já také vím, že Unie se tomu bude nějakým způsobem jistě stavět a nemohu než souhlasit tady s předřečníky. Co se ještě týče mýtného, to tady také padlo, tak mýtné rozhodně nejenom na dálnice, ale také na silnice. Otázka středočeského kraje a objíždění dálnic kamiony, myslím, že je všem víc než známá. A co se Evropské unie týče, jsme v březnu 2010 a říkáme, že ArcelorMittal potřebuje nějaký čas, aby v březnu 2010 si uvědomil, jakou normu v oblasti malých polétavých částic Evropská unie nastavila a aby se tomu přizpůsobil. Samozřejmě ArcelorMittal velmi dopředu a velmi dávno věděl, jaká ta norma bude, jak se ta situace bude vyvíjet. A to je jedna hezká věc na Evropské unii, totiž že se děje v čase a že právě u těch velkých projektů a u změna u těžkých norem umožňuje vždycky nějaký náběh a všem, kdo chtějí hrát férovou hru, tak ten čas připravit se dává. Nic se v Unii neděje okamžitým skokem, ani zásadní finanční opatření. Právě to, že to dává projektový čas se přizpůsobit, že to je všechno face in, je, myslím, jedna z dobrých kvalit Evropské unie. Životní prostředí, tuším, patřilo podle výzkumu veřejného mínění dokonce mezi hlavní důvod, proč Češi chtěli vstoupit do Evropské unie. Byla to priorita číslo jedna, důležitější než prosperita. Je proto, myslím, trošičku škodou, že v implementaci evropských norem je naše země někde na velmi
spodním žebříčku evropských států, a to právě i v oblasti environmentální, čímž rozhodně nechci tady kritizovat Martina Bortzíka, stranu zelených, ba naopak, ale myslím si, že to je stavem ostatních politických stran v českém parlamentu, které si dávají velmi na čas, než řadu těch norem přijmu do českého právního řádu za prvé, a za druhé si dávají velmi práci, aby našli téměř protismyslné výjimky typu povolenky pro ČES a zdarma a všechny tyhle věci. To jde úplně proti té logice, se kterou se to v Evropské unii vymýšlelo. Takže já se domnívám, že když se budeme držet časování a logiky Evropské unie, takže tím naplníme sen občanům o tom, že právě je to kvalita života, kterou jsme od unie všichni vyžadovali. Děkuju. Dámy a pánové, já bych všem rád tady poděkoval. Jestli bych měl říct nějaké závěrečné slovo. Před nějakými těmi 14 dny se tady najednou objevil problém, který všichni říkali islandská sopka, sopku, kterou Eyjafjallajökull Jakul, prakticky nikdo nebyl za celých těch 14 dní schopný ani pojmenovat, a přesto najednou ovlivnila život vlastně v celé Evropě. Najednou nelétaly letadla a začaly se hledat i různá jiná řešení. Takže prostě tím chci říct to, že ta příroda stále nás překvapit umí a stále to nefunguje jen tak jako jednoduše. Takže asi určitá ta ústa k té přírodě a tak potřeba je. A proto bych byl rád, abyste tuto ústu vyjádřili v těch volbách. Asi není možná úplně tak důležité, kterou stranu, ale možná, že je důležitější, aby jaksi se zvolili lidi, kteří ta politika zajímá jako prostě zájem a ne jako zdroj obživy a zdroj financí. A to si myslím, že je velice závažný problém. Takže dával jsem některé návody, jak najít, koho volit. Doufám, že se nám to povede trochu jinak, než to bylo teď. Děkuji a dobrou noc. Já jsem to dával na magistrát.